Dobrý den, já myslím, že už je pomalu čas začít, tak abychom to pak zbytečně nepřetahovali. Já vás tady vítám opět na třetí přednášce z cyklu objevování kvantového světa, čili už deváté přednášce letošního FJDP, Fyzika jako dobrodružství poznání. Minule se nám tady podařilo prostě vstoupit do kvantového světa. Předvedli jsme si dva zásadní experimenty kvantové fyziky, které zpočátku byly jenom myšlenkové, ale dneska už jsou dávno mnohokrát realizované, a sice dvouštěrbinový experiment a EPR experiment. A vytvořili jsme z toho jakousi teda teorii na základě toho, teda, která to prostě vysvětluje. A dneska budeme pokračovat dál, budeme pokračovat jakousi takovou o něco teda techničtější, někdo by teda řekl nudnější přednáškou, ve které si budeme snažit zjistit, jak vlastně opravdu ta kvantová fyzika funguje jako reálně, jo? Jak pracuje. Samozřejmě to jenom naznačíme, protože na to jsou tady dedikované přednášky prostě ve druhém a ve třetím ročníku bakalářského studia. Tak, i když teda ta dnešní přednáška bude vlastně spíše teda, jak jsem říkal, nudnější, techničtější, tak z ní ale vyplynou naprosto zásadní důsledky. Jo? Takže vlastně já bych to jako nenazýval, že to je nějak nudné. Já jsem si tady teď začnu malovat, rozmyslel hned takové schéma, že vlastně co jsme dělali minule, že jo, začínali jsme s nějakým pozorováním, tak to udělám jako oko. A to pozorování byly ty prostě experimenty, o kterých jsem tady mluvil. A z toho jsme vytvořili nějakou teorii. Tak ty teorie, to se tady pokusím namalovat mozek. Takhle je to jako mozek. Ono to teda vypadá jak cyklistická helma spíš. A tak z těch experimentů, vlastně, že jo, na základě těch experimentů jsme vytvořili nějakou teorii. A teďka, když budeme tu teorii rozvíjet, tak se ukáže, že prostě ta teorie dává spousty dalších výstupů pro to pozorování. Takže se ukáže, že jako výsledkem té teorie je vysvětlení mnoha jevů, o kterých jsme věděli, ale který jsme si jako neuměli vysvětlit. Jako například, já nevím, třeba princip neurčitosti, relace neurčitosti, že jo, mezi souřadnicí a hybností, nebo to, že částice se mohou rodit a zanikat, a nebo to, že ke každé částici nebo k většině částic musí existovat antičástice. To všechno jsou vlastně výsledky té teorie, které teďka půjdou zpátky jako a nacházejí prostě svůj jako protějšek v tom reálném světě. Jo? Takže takhle pak to většinou funguje tak, že zkrátka zase nějaké další pozorování pak mění tu teorii a tak dále. Jako nutno říct teda, že ta kvantovka takhle úplně idealizovaně v té chronologii, jak ji tady vykládám, úplně nefungovala. Že jo? Víte, že samozřejmě dvouštěrbinový experiment určitě nebyl ten experiment, který by jako vedl k vytvoření té kvantové teorie. To se spíš jenom dneska tak podává. Jo? Ten historicky to bylo jinak. Jo? Tak, ale samozřejmě historie je vždycky složitá. Tak, ta naše dnešní přednáška bude mít tři takové zásadnější kapitoly. První kapitola bude kratičká jenom, a to bude teda stará kvantová teorie, no už mě to zase odklipuje se, stará kvantová teorie, potom budeme dělat kvantování prostě v Hilbertově prostoru pomocí operátorů, že jo, jako jak už někteří, co jste měli kvantovku, to asi dobře znáte. No ale potom od tohohle přejdeme ke kvantování pole, jak se vůbec teda dělá kvantování pole, a zjistíme, že to je prostě fundamentální věc, protože pro dnešní pochopení světa, že vlastně kvanta polí jsou jako ta naše, to jsou ty naše známé elementární částice, že jo, a antičástice. Takže zhůru na to stará kvantová teorie. My jsme už tady v první přednášce mluvili o tom, že po celý 19. století existovalo jako velký mystérium existence diskrétních spekter, optických, že jo, spekter, ať už emisních nebo absorpčních, kdy prostě v těch spektrech existují čáry, jako diskrétní frekvence, diskrétní vlnové délky, které ten daný atom vyzařuje. A že se tohle teprve podařilo pak vysvětlit kvantové mechanice. Tak
Tak tady vidíte třeba spektrum slunce, že jo, to je sluneční spektrum opravdu od červené až do modré barvy, jo, takže ve všech vlnových dílkách. A ty čárky, které tam jsou, to jsou prostě různé prvky, to jsou charakteristické frekvence, charakteristické vlnové délky nejrůznějších prvků, které se nacházejí, že jo, ve vnějších vrstvách prostě slunce, takže vlastně se to světlo, které jde k nám, pohlcuje prostě v těchto vrstvách. Takže my vlastně na dálku dokážeme přečíst tu informaci, co se tam vyskytuje. Jo? Tohle platí i o nějakých vzdálených prostě objektech někde i v jiných galaxiích. My dokážeme se dozvědět, co tam je za třeba za elementy, jo? A pozorovat vlastně daleký vesmír, aniž bychom se tam museli jako vypravit. Jo? Tenhle čarovej kód nám to řekne. Tak, taky jsme si říkali, že první, kdo to jako nějak vysvětlil, byl Niels Bohr ve svém základním, že jo, modelu atomu, slavným, který se učí i na středních školách, ale nejsem si jistý, jestli se vždycky u něho jako mluví o tom, že ten model je vlastně nesprávně. Jo. Tak už jsme to tady nakousli, že ten Niels Bohr vlastně předpokládal, že jenom některé orbity v tom atomu, že jsou povolené a jiné, že jsou nějak zakázané, a když elektrony přecházejí mezi těmi povolenými orbitami, tak vyzařují prostě tu jaksi světlo nebo prostě záření, elektromagnetické záření o té příslušné energii. Jo? Takže tím se vlastně vysvětlilo to diskrétní spektrum. No a jak to teda s tím je, že jo? On jako použil takovou jako kvantovací podmínku, která je napsaná tady. On předpokládal, že moment hybnosti v tom atomu, orbitální moment hybnosti toho elektronu, který tam lítá kolem toho atomového jádra, že je nějakým způsobem kvantovaný a že prostě se, že jeho hodnoty jsou dané tady touhle podmínkou, že jsou to celočíselné násobky Planckovy konstanty. Tak to v zásadě bylo dobře, ale byla tam jako jedna chyba a on prostě ji nemohl neudělat, jo? Jako tomu vůbec nemůžeme mít za zlé. Jo? Jako když tady vidíte napsanou tu kvantovací podmínku, tak je třeba říct, že prostě ten moment hybnosti tady jako vypadá, že může nabývat hodnot od 1H přes 2H, 3H do vyšších prostě násobků H. Ale ve skutečnosti v atomech existují i elektrony, které mají 0H, jo? Které mají nulový moment hybnosti. Tak to samozřejmě si nemohl Bohr představit, protože jako, jak by se tam ten elektron udržel na té orbitě, když teda není na žádný orbitě vlastně. Jo? To prostě on nemohl jako uhodnout. Jo? Nicméně tenhle předpoklad vlastně je v téhle podobě chybnej, přesto vede ke správnému vzorečku pro spektrum. Znovu opakuju, že tenkrát jako ta hlavní zásluha byla vlastně, že tu Planckovu konstantu, která teda byla jako dosud charakteristikou toho světa, jako těch kvant elektromagnetického pole, že on prostě použil na vysvětlení atomárních jevů, což bylo prostě docela zásadní teoretický průlom a ukázalo se, že to je prostě správný směr, který později dovedl nás k té kvantové fyzice, tak jak ji známe. Takže OK, takže tenhle předpoklad v této původní podobě je chyba, ale jinak už to vlastně funguje. Spočítá se to prostě, umí to spočítat v podstatě snad každý středoškolák jednoduše, že se řekne tak prostě na té orbitě, jak ten elektron lítá kolem toho jádra, tak tam musí být jako nějaká rovnováha mezi tou dostředivou sílou, což je prostě ta síla toho elektrického přitahování, to je tohle, a tou odstředivou silou, to je prostě odstředivá síla. Že? A když se vyrovnají a teďka do toho vstoupí ta kvantovací podmínka, totiž, že moment hybnosti je celočíselný násobek Planckovy konstanty, tak vy z toho dokážete vypočítat rychlost toho elektronu a vzdálenost toho elektronu na nt orbitě, kde n je to číslo n z té kvantovací podmínky. Jo? Takže zase, když to vyjádříme v těch našich správných jednotkách, které jsme tady zaváděli, a sice pomocí jednotky konstanty jemné struktury, což je, jak víme, jako jakýsi poměr energie, vlastně elektrické energie dvou elementárních nábojů na vzdálenosti Coulombovy vlnové délky vzhledem ke klidové energii elektronu mc kvadrát, tak
a zase zavedeme teda tu Comptonovu vlnovou dílku, tak se prostě ten výsledek, který dostanete z těch bórových rovnic, dá zapamatovat velmi snadno. Ten výsledek je ten, že rychlost toho elektronu na NT orbitě je vlastně alfa krát C lomeno N, kde teda alfa to je ta konstanta jemné struktury 1/137, N je tohleto číslo a vzdálenost zase je něco jako alfa, to je teda ta Comptonova vlnová délka krát N na druhou lomeno alfa. Když si vezmu tu první orbitu, jo, hned tu první, tu nejnižší, tak na ní vychází, že teda rychlost toho elektronu je 1/137 rychlosti světla. Tak to je jako docela dobrý řádový odhad, jo? Jako říká nám to, že ten elektron rozhodně není nějaký moc relativistický, ale taky už není úplně nerelativistický. Jo? Jako jakýsi relativistický korekce, už jsme to vlastně viděli v té první přednášce, tam hrajou roli. Jo? A když vezmu R1, to je ten poloměr základní bóru v poloměr, tak to vychází přibližně polovina angstrému, že jo? 0,5×10⁻¹ metru, což je opravdu správný rozměr atomu. Teďka, když dosadíte, prostě vezmete kinetickou energii minus potenciální, tak vám vyjde zcela správně vzoreček pro energie v atomu vodíku. A to je, že to je tenhle vzoreček, že jo, jak je to teda alfa kvadrát mc kvadrát 1/2. Tohle celý je ta vazbová energie 13,6 elektronvoltu krát 1/(n²). Jo? Správný výsledek. Jo? Správný výsledek, i když vlastně špatný předpoklad. Jo, tak tenhle postup dlouho nebyl známý žádný jiný postup. Musíme si uvědomit, tohle byl rok 1913 a ještě trvalo dalších prostě 12-13 let, než vznikla konzistentní kvantová teorie. Takže opravdu tenhle postup byl po dlouhou dobu vlastně to jediné, co jako dělali, co mohli mít, jako, jo, jak to mohli vysvětlovat. Tak ten byl potom právě po celou tu dobu rozvíjen a tomuhle celému aparátu, který teda takhle vzniknul, ten Bohrův model atomu byl počátek toho aparátu, se říká právě stará kvantová teorie. A ta stará kvantová teorie prostě funguje docela dobře, prostě překvapivě dobře, jo? I když vlastně není, jako nevznikla na správných předpokladech, který už my známe na základě minulý přednášky prostě z toho dvouštěrbinového experimentu. Tak ta zobecnění se dělá zhruba tak, že si jako uvědomili, že vlastně tu Bohrovu kvantovací podmínku si můžou znázornit vlastně tak, že to je jakási kvantovací podmínka ve fázovém prostoru. Jo? Že vlastně je to kvantovací podmínka, která nám jako říká, jak vypadají ty povolené trajektorie ve fázovém prostoru. Jo? Tady je tenhle válec, to je vlastně fázový prostor toho elektronu, který se pohybuje po kruhové dráze, že jo, tak vy si to samozřejmě můžete představit jako, že to je nějaká souřadnice, hybnost, ale protože my víme, že ten elektron má vlastně jenom jeden stupeň volnosti, že jo, a ten je daný tím úhlem, jakoby vlastně tou fází v tom kruhovém pohybu, tak my si jako souřadnici zvolíme tenhle úhel a k ní kanonicky sdružená hybnost bude úhlový moment, moment hybnosti, ten orbitální moment hybnosti. Jo? A vlastně to, ta kvantovací podmínka, která je tady napsaná, se dá vlastně vyjádřit tak, že tady takový tyhle ty plochy, které tady jsou vytčený, jakoby, vlastně se dá říct, že ten fázový prostor je válec, ne? Že tady mám jako ten úhel, to je ta jednotková kružnice tady a ten moment hybnosti, to je to L. Jo? No a teďka ty plochy na tom jednotkovém válci prostě, tady, které jsou vytčený mezi těma jednotlivýma povolenýma trajektoriema, ty jsou vždycky přesně daný, že jo, 2π krát h krát n, jo. 2π krát h, to je ta neškrtnutá Planckova konstanta. Takže to jakoby vypadá, že ta kvantovací podmínka prostě pro moment hybnosti, že vlastně se dá jako chápat, jako že to je nějaká kvantovací podmínka ve fázovém prostoru. No a tímhle způsobem se začaly prostě kvantovat i jiné systémy a ono to docela jako vlastně funguje. Jo? Jako vezměme si například, to se opravdu dá spočítat jako zase jako téměř jako středoškolská fyzika. Jo? Když vezmu třeba harmonický oscilátor, že jo? Harmonický oscilátor, tak to je jako nějaká, to je nějaký vlastně potenciál kvadratický, že jo? A v něm
když se ta částice pohybuje, tak se pohybuje ve fázovém prostoru vlastně po elipsách, jo? Protože energie je daná jako, že to je P na druhou lomeno, nebo já to napíšu takhle, že to je 1 lomeno 2M krát P na druhou plus, to je prostě kinetická energie a tady je mám M omega na druhou půl krát X na druhou, to je potenciální energie. Samozřejmě, když to jako, tohle to je rovnice elipsy ve fázovém prostoru, že jo? Když to vydělím tím Ečkem, tak to dostanu něco takovýhleho, že to je P na druhou lomeno 2M E plus X na druhou lomeno 2E a teď tady bude lomeno M omega na druhou. Jo? Takže to je rovnice elipsy jednoduše, takže vlastně, když si teďka budu znázorňovat právě ty, jak vypadají ty trajektorie v tom prostoru XP, tak to vypadá takhle. Jo, jsou teď je to trošku teda šišatý, ale má to být prostě krásná elipsa. No a jaká je plocha téhle elipsy? No tak plocha téhle elipsy je, jestliže tohle to je vlastně nějaká poloosa, takže to je teda, jako dejme tomu poloosa A kvadrát, že jo, nebo druhá mocnina první poloosy, druhá mocnina druhý poloosy, tak plocha je prostě pi krát A krát B, že jo, to je plocha tady téhle z té elipsy v tom fázovém prostoru a když si to spočtete, tak zjistíte, že vlastně ta, že vlastně, když byste řekli, že ta plocha, tak jako v analogii k tomu Bohrovu modelu, že zase nějak ta plocha v tom fázovém prostoru může nabývat jenom celočíselných násobků Planckovy konstanty, tak vám prostě přesně vyjde, že energie toho oscilátoru budou muset splňovat tuhletu podmínku, jo? Že jsou to celočíselné násobky H omega. A to my víme, že to je skoro pravda, ono přesná formulka, k tý ještě tady se dostaneme, to je tady to H omega N plus 1 polovina, čili jakoby je to tak, že když bych si to namaloval tady v těch elipsách, tak já předpokládám, že tady v té první podmínce jsem jako předpokládal, že nejmenší elipsa má plochu H, ta další je zase o H větší a tak dál. A ve skutečnosti tam to začíná nějakou malinkou elipsou, která má plochu prostě H půl, jo, v tom fázovém prostoru a pak už se přidávají ty celočíselné násobky. A ta malinká elipsa, to jsou ty nulové kmity toho oscilátoru, to je vlastně ten, to jsou ty kmity oscilátoru, kdy jako ten oscilátor je ve svém nejnižším energetickém stavu, ale nemůže být úplně v klidu a musí prostě vykonávat nějaký kvantový fluktuace. Tak to je vlastně tam ta jedna polovina. Jo? Stejně tak teda můžete řešit třeba úlohu částice mezi stěnama, tak to zase to je ještě jednodušší, protože ty obrázky v tom fázovém prostoru budou vypadat takhle, takže tady to vlastně vypadá tak, že ta částice letí jedním směrem, tady se jako odrazí od té stěny, takže přejde sem a zase se odrazí, takže vlastně ty trajektorie mají tvar obdélníka a zase počítáte, že ty obdélníky mají plochy celočíselných násobků Planckovy konstanty a vyjde vám přesně prostě spektrum, který si asi počítáte třeba jako na jedné z prvních hodin kvantové mechaniky, jako někde v tom druhém ročníku. Jo? Takže tohleto vlastně kvantování funguje překvapivě dobře a docela se s tím dostali i daleko, jako oni s tím vysvětlili jako základy vlastně atomové struktury, úplně základy periodické soustavy prvků, dokonce s tím nějak i předpověděli novej element hafnium, který pak byl objevený, jo, a jako, takže to fungovalo jako hezky, jo. Nicméně samozřejmě později byla jako tato teorie smetena, protože vlastně se přišlo na to, že kvantová mechanika je mnohem radikálnější, že nepřipouští žádný trajektorie v nějakém fázovém prostoru, že zkrátka v kvantové mechanice existují nějak, prostě existuje neurčitost a neexistují prostě trajektorie, kde ta částice je v daném místě a má nějakou rychlost v jednom okamžiku. Jo? Takže toto vlastně všechno je pryč. A teď my stojíme před úlohou, teda jak to kvantování udělat opravdu správně, jakoby v Hilbertově prostoru. Jo? My jsme tady minule zaváděli Hilbertův prostor, víme, že to je nějaký prostě abstraktní prostor, ve kterém žijí vektory,
je to komplexní prostor a ty vektory nějakým způsobem popisují kvantové stavy. Jako krásně nám to fungovalo, když jsme tím popisovali EPR experiment a dvouštěrbinový experiment, jo, ale teďka si musíme uvědomit, že prostě to jako byla jenom taková ad hoc teorie, která vysvětlovala tyhle dva experimenty a my teď potřebujeme takovou tu prózu. My potřebujeme prostě pomocí téhle teorie vysvětlovat všecko. To znamená, když mi někdo dá nějaký stav, řekne, to je tenhle vektor, tak já musím být schopný udělat všechny predikce. To znamená, jaký jsou pravděpodobnosti libovolného měření na takovémhle stavu. A naopak, když mě někdo řekne, že prostě má systém, na kterým udělal tyhle a tyhle měření, a jo, jako a vyšly tyhle a tyhle výsledky, tak já bych měl být schopný říct, aha, tak ten stav toho systému je tohle. Tak jak tohle to všecko dělat? Jo? Takže my potřebujeme prostě propojit tu realitu, jakou si tady vidíte, že mám zase tenhle ten strašný obrázek nějaký kvantový s tím Hilbertovým prostorem. Tak jo, a odpověď je, nebo řešení jsou operátory, že? Operátory, že jo, lineární operátory v Hilbertových prostorech. Takže o těch se vlastně dneska budeme celou přednášku bavit. Jo? Jako vydrží nám to opravdu až úplně do konce. To je teda takový jako varování. Tak lineární operátor je teda, že jo, nějaký zobrazení v Hilbertově prostoru, kdy prostě přiřazujete jednomu vektoru nějaký jiný vektor, že jo, a značím to jako ten objekt operátor budeme značit vždycky střížkou. Podstatné je, že ty operátory jsou vždycky lineární, to znamená zachovávají ty lineární kombinace, čili superpozice stavů, nemění je, působí jako na ty vektory v té superpozici, ale nemění ty koeficienty, zachovávají jako ty superpozice, jo. A teďka jako vzniká, tak teď si řeknete, jako často jako není jasný, jak ten operátor vlastně, jako proč ho tam mám, jak vlastně působí, co, k čemu je mě dobrý. Já to vždycky zavádím způsobem, že říkám, operátory nám dokáží perfektně charakterizovat, jak uvidíme, pravděpodobnostní rozdělení nejrůznějších fyzikálních měření, jo. Čili představte si, že máte nějaký stav psí, který teda vám někdo dal, připravil ho a vy na něm chcete provádět nějaké měření, nějaké veličiny. Jo? Tak vy, co potřebujete vědět, my už víme, že kvantová mechanika není deterministická, takže víte, že s největší pravděpodobností budete dostávat nějaký prostě statistický rozdělení výsledků. A to statistický rozdělení bude vypadat třeba takhle. Jo? Čili tohle je pravděpodobnost, že v tom stavu psí dostanete ten výsledek malý a bude to prostě nějaká takováhle funkce. A takovýhle rozdělení se dá velmi dobře charakterizovat pomocí statistických momentů, jo, což jsou vlastně střední hodnoty mocnin té veličiny. Čili například střední hodnota, ten první moment, to je vlastně samotná střední hodnota té veličiny. Čili to by byla jako jakýsi těžiště tady tohohle z toho rozdělení. Že? To je tam, kde jako kolem, to je ta hodnota, kolem který se jako rozdistribují ty praktické výsledky. Je to střední hodnota. Jo? Ale pak jsou vyšší momenty. Mám prostě střední hodnotu druhé mocniny, střední hodnotu nt mocniny té veličiny. Jo? A tyhle všechny střední hodnoty dokážu právě určit pomocí operátorů takovýmhle jednoduchým jakoby předpisem. Jo? Ten předpis prostě je vlastně velmi elegantní a jednoduchý. Je to způsob, jak tohle můžu udělat. Já jako teoretik jako říkám, prostě, když by mě někdo dal ten Hilbertův prostor, tak já prostě si do něj musím ty operátory zavíst a tohle je prostě opravdu nejjednodušší způsob, jako co tam, nebo nejjednodušší způsob, jak můžu ty operátory spojit s těma veličinama, co existuje. Jo? Je teda třeba říct, a tyhle technikality bych už tady tak zase jako nechtěl zdůrazňovat, že ten operátor musí být, jak víte, takzvaně samozdružený, to znamená, že musí být jaksi rovno hermitovské združení toho operátoru, samotnému tomu operátoru, to je proto, aby to celé bylo reálné. Jo? Jak si to celý můžu představovat? No zhruba si to můžu představovat takhle, jakože vlastně tady je vidět, jak by to mělo fungovat. Tady mám nějaký ten stav psí,
Jo, teďka na něj třeba jednou zapůsobím tím operátorem A. Jo, tak tady mám zapůsobeno jednou tím operátorem A. Takže jsem, ten vektor se nějak změnil. Že jo, dostal jsem, nějak se protáhnul, tenhle ten psí byl, dejme tomu, normalizovaný, ten A psí už není normalizovaný. A teď zapůsobím po druhý, takže to je A na druhou na psí. To jsem zapůsobil Ačkem na tenhle vektor a dostal jsem A na druhou na psí. Tak to je zase ještě víc protažený a ještě víc odchýlený. Jo? A teďka to, co já v těchto formulkách vlastně tady sleduju, je, že se dívám, jaký je překryv tohodle z toho jaksi změněného stavu, tohodle z toho A psí, A na druhou psí a vyšších. Jo? Jaký je překryv s tím původním psí. Jo? A tohle to tvrdím, že je teda ten NT moment té veličiny. Jo? Takže například šířka tohohle z toho rozdělení, to je vlastně jakási směrodatná odchylka, tak ta se vždycky dá počítat jako rozdíl toho druhého momentu a druhé mocniny toho prvního momentu. Jo? Tímhle způsobem spočtete vlastně varianci nebo disperzi daného energetického rozdělení a daného rozdělení a když ji odmocníte, tak dostáváte samozřejmě šířku toho rozdělení, jako nějakou tu statistickou neurčitost vlastně, jo? Ale z vyšších momentů dostanete pak další a další charakteristiky toho rozdělení, jo? Tak vidíte, že prostě pro daný operátor A je teda třeba takhle ještě říct, možná tady bych jako upozornil na tuhle častou chybu, která se dělá, že některý lidi si jako myslejí, že vlastně ten operátor vstupuje do kvantové mechaniky proto, že kvantová mechanika mění ten stav toho systému, že když provedete měření, že jo, tak se něco stane. To jsme tady minule ukazovali, že jo, ten projekční postulát. Jo, ale Takže ten omyl je to, že si myslí, že a to tam zajišťuje ten operátor, jako ten operátor A. Tak to není, jo? Prostě ten operátor A, když jako uděláte A na psí, tak to neznamená, že to A na psí je výsled, že to je ten stavový vektor po tom měření. To vůbec není tak, jo? My už víme, jako, že to je něco úplně jiného, že ten proces je, že ten proces vlastně té redukce toho stavového vektoru není ani deterministický, jo? Že tam prostě vznikne nějaký stav podle toho, jaký prostě výsledek jsem jako naměřil. Jo? Tak tohle je prostě dobrý jenom k tomu, že z toho můžu konstruovat ty momenty. Jo? Tak teď si představme, že bychom měli takový speciální vektor, který mu říkáme vlastní vektor, že když bych na něj zapůsobil tím operátorem A, takže by to dalo jenom násobek toho vektoru. Jo? Násobek s nějakým číslem A. Tomuhle číslu říkáme vlastní číslo a tomuhle říkáme vlastní vektor. Jo, co to znamená? To znamená, že když jsem zapůsobil na to psí A, tak se nestalo, tak se to jako neuhnulo do strany, ale jenom se to jako něčím vynásobilo. Jo? A když jsem zapůsobil znova, tak z lineárity je jasný, že se to zase jenom vynásobí a to něco, čím se to vynásobí, je zase jenom číslo teda A na druhou. Že jo? Jo? Protože prostě působím lineárně na tohle, tak prostě tady to musí být A na druhou krát ten původní vektor. A tak dále. Nta mocnina bude A na Ntou. To znamená, že ta disperze v takovémhle případě, tyhle dvě čísla tady budou přesně stejný. Jo? Tohle to bude nějaký teda A na druhou a tohle to bude jaký A na druhou. Tak se to odečte, dá to nulu. To znamená, že stav, který je vlastním stavem, je prostě přesně, má prostě nulovou disperzi. Je to stav, kdy jako vy víte s jistotou, jaký výsledek naměříte. Jo? To jsou taková speciální prostě třída stavů. Vy víte s jistotou, jaký výsledek naměříte, ale jenom pro tu danou veličinu. Jo? Takže teďka jako kvantovka má postulát, který je celkem přirozený, no, nebo možná tady ještě ilustrace vlastních vektorů. Oni to hodně používají například informatici, že jo, při zpracování obrazu nebo tak tady máte nějakou jednoduchou dvourozměrnou transformaci, jo, která je daná takovouhle maticí a vlastně to reprezentuje takovýhle jako podélný natažení prostě té roviny. Jo. A tady je jasný, že jsou tady dva typy vlastních vektorů, to znamená třeba ty vektory, které míří v tomhle směru a vektory, které míří v kolmém směru. Že tady vidíte na tom, že ty se nijak neměnějí. Oni se jenom můžou, tyhle ty se natahnou, že jo? Ale tyhle ty ani s těma se nic neděje. Jo? Tyhle ty se natahujou
a tyhle ty zůstávají opravdu stejný. Všechny ostatní vektory, které míří nějakýma jinýma směrama, tak se nějakým způsobem změní. Jak vidíte, zapamatujte si, že ty vlastní vektory jsou tady dva, jsme v dvourozměrném prostoru a mám dva vzájemně kolmý vlastní vektory, protože to je docela důležitá vlastnost. Jo? Tak takhle to jakoby funguje. No a dobře, a kvantová mechanika má předpoklad, že prostě každá, že ty hodnoty, nebo ty hodnoty, které se dají naměřit, jo, jsou vždycky ty, pro který někde existuje nějaký bezdisperzní stav. To znamená, že jinými slovy, že ty hodnoty, které můžeme měřit pro tu danou veličinu, jsou jenom ty, které vyplývají z řešení té rovnice pro vlastní čísla. Jako, jo? Protože co by to znamenalo, kdyby... No, jako, proč je to teda důležitý? Jo? Důležitý je to proto, že tohle je vlastně klíč ke kvantování. Že? To vlastně vede k tomu, že v některých případech tyhle vlastní hodnoty jsou skutečně diskrétní hodnoty, a na základě tohohle z toho my víme, že některé systémy mají třeba diskrétní energie. Takže tohle to vlastně bylo to finální řešení toho diskrétního spektra, nikoliv samozřejmě ty Bohrovy postuláty, které byly jako úžasně inspirativní a fyzikální, ale prostě toto bylo to konečné řešení. Jo? Ještě jednou, co tím jako říkám, jo? Že ten postulát, množina naměřitelných hodnot veličiny A je množina vlastních hodnot operátorů. To znamená, že prostě když mám nějakou veličinu, tak ty hodnoty, které vůbec můžu měřit v principu, jsou ty, pro který existuje prostě stav bez disperze. To znamená, že pro každou tu naměřitelnou hodnotu existuje stav, ve kterým tu hodnotu naměřím s jistotou, jako jo, bez jakýkoliv neurčitosti. Že budu mít deterministicky určeno, že to jako naměřím. Jo? Tak to je vlastně zhruba obsah tohohle postulátu. A dá se taky jednoduše velmi dokázat, že když tohle přijmete, tak že vlastně pravděpodobnost naměření té hodnoty v tom daném stavu je daná tímhletím vzorečkem, což jestli si vzpomínáte, to je přesně ten vzoreček, co jsme tady používali posledně. To je prostě, my jsme tady říkali, že vlastně vlnová funkce je jako skalární součin mezi tím stavovým nějakým vektorem a nějakým vektorem x, což byl prostě vektor, který odpovídal určité souřadnici. Tak teďka řeknu, tohle to je vlastní vektor souřadnice, ve kterým s jistotou vím, že by byla naměřena částice v tom daném místě. Tohle to je prostě ten stavový vektor a já, když to teďka umocním na druhou, tak dostávám pravděpodobnost, respektive hustotu pravděpodobnosti, že tu částici najdu v tomhle místě. Jo? Tak tohle je přesně ten vzoreček, co teďka máme, ale teď ho máme prostě pro obecnou pozorovatelnou. Tak jo. Tady jako možná důkaz tohohle tvrzení už tady nebudu úplně provádět, je tady napsaný tím malým písmem, a možná ho jako okomentuju prostě pro ty z vás, co to teda ještě neznají, jo, tak vlastně to jádro toho je, že ten operátor A poskytuje, jak už jsem naznačoval u toho obrázku s tím natažením roviny, vlastně poskytuje bázi v tom prostoru. Jo. Vzpomeňte si, že jsme měli dva kolmý vektory, což byly ty vlastní vektory, takhle, že ty vlastní vektory prostě toho natažení, to byly dva krásně kolmý vektory v té rovině. Jo? A takže libovolný vektor v rovině se mohl vyjádřit jako lineární kombinaci těch dvou vektorů. Takže já, když vyjádřím ten stav psí v téhle bázi, tak dostanu něco takovýhleho. A na takovýhle stav, takhle, když ho mám vyjádřený, tak teďka působení toho operátoru A na entou je velmi triviální. Že? To je jenom násobení tohodle z toho vždycky každého toho členu jako číslem A na entou, že to je prostě, to splňuje tu rovnici vlastního čísla. No a teďka, když prostě počítáte ten překryv, tak se tady doberete toho, že dostanete takovejhle vzoreček, že teda ten překryv, čili ten entej moment, tak jak jsem ho postuloval, že se počítá, že dá tuhle tu formulku. No ale jak počítám entej moment? Tak entej moment samozřejmě počítám tak, že to je pravděpodobnost naměření, že entý moment A na entou střední hodnota, tak to dostanu jako, že to je A na
entou, sčítám to přes všechny možné hodnoty té veličiny A a tady napíšu pravděpodobnost naměření té hodnoty A. Tak tohle je přesně definice střední hodnoty nt mocniny té veličiny nějaký. Jo? Tak jestliže si to napíšu takhle, tak vidím, že přesně tuto formulku tady dostávám prostě s tím, že teda toto můžeme identifikovat s tou pravděpodobností. Jo? Já to tady takhle jako zdůrazňuju, protože to je opravdu něco, co jsme tady minule nakousli a teďka se nám to jako uzavírá, jo? Že to teda zjišťujeme, že to tak je. Tak můžeme si třeba ukázat jako na nejjednodušším v podstatě možným příkladu, jak tahle teorie funguje krásně právě na tom případu spinu, který jsme tady minule už zaváděli. Tak spin je koncept, který vlastně pochází už z doby před vznikem té prostě jaksi konzistentní kvantové teorie. Už je to někdy v roce 1922 provedli Stern a Gerlach experiment, ve kterým pozorovali jakýsi prostě projevy, které později byly stotožněný se spinem. Oni to tenkrát pokládali za důkaz prostě Bohrovy teorie, dokonce mu poslali korespondenční lístek, kde mu gratulovali, ten je tady zobrazený, gratulovali mu k potvrzení jeho teorie prostorového kvantování. Jo. Ale později prostě bylo zjištěno, že jo, je to trochu jinak, že to prostě to, co tam oni pozorovali, nebyl orbitální moment hybnosti elektronu v tom atomu, ale že to byl prostě spinový moment hybnosti. Ten experiment vypadal zhruba takhle, že nějaký svazek atomů procházel nehomogenním magnetickým polem a my už víme, že to se tady minule někdo potom ptal, možná po přednášce, jako jestli ten spin je spojen s nějakýma dalšíma fyzikálníma veličinama, tak ano, je spojen s magnetickým momentem. Jo? Prostě obecně i jako vůbec jakákoliv rotace náboje, tak třeba i ten orbitální moment elektronu, v atomu je samozřejmě, generuje nějaký dipólový magnetický moment toho atomu. Jo? A teďka tady, takže i ten spin prostě se projevuje jako dipólový magnetický moment. A tím teďka, jak ten svazek prochází nehomogenním magnetickým polem, tak to magnetický pole na ten dipólový moment působí. A podle toho, jak je ten dipólový moment zorientovaný, tak buď ho tahne na jednu stranu nebo na tu druhou stranu. Jo? Dejme tomu, že ho tahne ve směru toho jeho magnetického momentu. Jo? Takže prostě ho tahne nahoru nebo dolů, podle toho, kam je zorientovaný. A protože ten spin, jak víme, může mít jenom dvě možné orientace v daném směru, v každém ale daném směru, takže i ve směru toho gradientu, toho magnetického pole, no tak prostě může být vytažen buď do nějakého místa sem, anebo do nějakého místa sem, nic mezi. Jo? Tohle to byste očekávali klasicky, že ta projekce toho spinu bude libovolná, že jo, do té osy Z. Jo? Ale ona prostě může být jenom plus nebo mínus, tudíž tam pozorujete jenom dvě stopy. No a to je jako klasicky nevysvětlitelné, to je taky jako taková malá záhada, že prostě jako když mám nějaký, já si dovedu představit, že třeba ten spin má projekce plus minus v nějaké speciální soustavě, ale pak v jiné soustavě musí mít prostě ty projekce nějak zmodifikovaný, prostě nějakýma kosínama zkrátka, jo, jako podle toho, jak je ta soustava natočená vzhledem k té privilegované soustavě. Ale vy, když tohle ten experiment uděláte s libovolným natočením toho magnetu, jo, z toho gradientu, tak to vyjde stejně. Jak je to možný? No tak operátory to vysvětlují velmi pěkně a snadno. Prostě ten operátor spinové projekce v nějakém teda tom dvoustavovém prostoru, teda těch spinů nahoru a dolů, bude vypadat nějak takhle. Jo? To je teda projekce spinu do nějaké obecné, prostě do obecného směru E, jo? To je nějaký vektůreček E1, E2, E3, který má jednotkovou délku a může mířit kamkoliv. Jo? Tak tvrdím, že prostě ta matice, ten operátor, to je vlastně lineární operátor v dvourozměrném prostoru, takže 2×2 matice, že vypadá takhle. Tak například, když bych teda vzal projekci do osy Z, to by znamenalo, že mám teda, že vlastně to E1, E2, E3 je vlastně 0, 0, 1, že jo, jenom E3 je 1, tam ty dva jsou 0, tak to by vlastně vypadalo tak, že by na diagonále by tady bylo číslo 1 a plus 1 a minus 1,
což vidíte, že by tedy vlastně vlastní vektory evidentně byly 1, 0 a 0, 1. Že jo? To jsou přímo ty bázové vektory, ve kterých je ta matice vyjádřená. Jo? Ale tahle matice mě jako ukazuje, jak vypadá prostě ten operátor v libovolný ose. Nutno říct, teda dělám to v jednotkách h půl, že jo? Plankova konstanta půl, jako aby, jak, takže to je bezrozměrná nějaká spinová projekce. Tak, když teda jsem říkal, že možné naměřitelné hodnoty té veličiny jsou vždycky dané těmi vlastními čísly toho operátoru, tak pojďme spočítat vlastní čísla. Jo? Takže mám tady operátor sigma, to je ten se stříškou, a tyhle ty sigma, to budou čísla, to už je bez stříšky, tak to jsou ty vlastní čísla toho operátoru. Tak mám takovýhle operátor, jaký budou asi jeho vlastní čísla. No tak mám řešit, že jo, jednoduchou rovnici lineární, že tadyhle že vlastně tenhle ten operátor na nějaký vektůrek se musí dát číslo krát ten samý vektůrek. Tak tohle, co vy umíte, že jo, z prvního ročníku, tak samozřejmě, co uděláte, je, že tu pravou stranu vynásobíte jednotkovou maticí a odečtete ji od té levé strany. Takže na pravé straně dostanete nulu, že jo, a na levé straně dostanete dostanete matici, která bude vypadat takto, tady bude jako ta odečtená pravá strana, že jo. No a samozřejmě, jestliže má existovat řešení té soustavy s nulovou pravou stranou, tak musí determinant té soustavy být roven nule. Když si uděláte ten determinant, tak zjistíte, že dostanete jakoby, že jo, jednoduchý polynom, který vypadá takto, protože ta tady bude to, že to E, absolutní hodnota na druhou, to je E1 na druhou plus E2 na druhou plus E3 na druhou. To evidentně tady dostanete z toho, tohle nebudu třeba možná psát, že to tak je, to je jako možná hned vidět, že, jo, že to je vlastně tohleto minus tohleto je to přesně tenhle ten polynom. A z toho je vidět, že teda dvě možné hodnoty toho sigma E jsou plus a minus 1, jo? To jsou dvě řešení, to jsou dva kořeny toho polynomu. Tudíž prostě tato jednoduchá algebra ukazuje, že ten spin skutečně v každém směru, v každém libovolném směru má jenom dvě projekce. Jo? Jako ta klasická intuice prostě neplatí. Jo? Jako operátory, když jsme zavedli, tak už jako to jako řešejí vlastně. Jo? Dále z toho vyplývá, kdybychom to teda řešili prostě poněkud ještě detailněji, tak bychom z toho získali z té rovnice, že jo, z téhle rovnice, když bychom do ní dosadili ty vlastní čísla, tak bychom dostali i vlastní vektory. Ty vlastní vektory by vypadaly takhle. Teď tady ty úhly, které se tady objevují, je ten úhel teta a fi, to jsou sférické úhly toho směru, já si vyjádřím to E jako ve sférických souřadnicích, jo, tak to jsou teďka sférické úhly a z těchto rovnic my taky vidíme to, s čím jsme tady minule pracovali. Jo? Že jsme říkali, dobře, tak když si třeba zkusmo tam dosadím, že třeba ten vektor míří teda ve směru osy z, že, tak to znamená, že to teta je nula, fi může být libovolný, tak když teta je nula, tak ten první vektor, ten up, že jo, ten bude teda, bude nějaký e na minus i fi, to je jako libovolný, ten kosinus bude jedna, že jo, kosinus nuly bude jedna, sinus bude nula a tady u toho druhého ten down, tak tady bude zase naopak tady nula a tady jedna. Jo? Tak to je to, co, s čím jsem začínal, tato fáze, tu si můžeme zvolit, že tady jako není. To je celkem lhostejný. Jo? Protože ten úhel vlastně jako nemá význam, pokud to míří nahoru. Ale teďka si představte, že bych si třeba vzal směr, který by odpovídal, že teta je 90 stupňů. Že bych si vzal ten vektor E, by mířil ve směru osy X, takže to by bylo 1, 0, 0. Takže znamenalo by to, že teta je teda 90 stupňů a fi by bylo 0. No tak jak bych to měl? Tak to znamená, že to jsou ty vektory, které jsme tady minule značili, že to je vektor, který míří ve směru osy X, ten jsme značili takhle a ten druhý byl, že míří proti směru osy X. Ne? To by byly ty nahoru a dolů podél té osy E. A jak oni by vypadali? No tak ten, co míří dopředu,
tak to je ten nahoře, že jo? Tak vím, že fi je nula, takže ten exponenciální faktor tady není. Tady mám kosinus sinus teta půl. Teta půl je 45 stupňů, takže tady budu mít 1 lomeno odmocnina ze 2. No a tady budu mít zase fi je 0, takže tady budu mít minus 1 lomeno odmocnina ze 2 plus 1 lomeno odmocnina ze 2. Jo, to je přesně prostě, to jsou formulky, které jsme tady minule používali bez důkazu. Jo? Tak to všechno dostaneme teďka tady tímhle jednoduchým předpokladem. Jo? Takže tak. Tak dál, když, že jo, já říkám, že v každém, prostě v tom, když jste v konečné dimenzi, tak je to vždycky vlastně stejný, že jo? Protože ten operátor v té konečné dimenzi, pokud máte ten stavový Hilbertův prostor konečně dimenzionální, tak ty operátory všechny jsou vlastně matice, nějaký hermitovský matice v tomhle prostoru. A když budete hledat jejich vlastní čísla, tak to vždycky vede k hledání kořenů nějakého polynomu, prostě jehož řád je daný tou dimenzí. Jo? Takže najdete vždycky n nějakých řešení. Jo? Tak to má vždycky diskrétní řešení, to jsou ty vlastní čísla. Čili vidíte, že ty vlastní čísla mají jako tendenci nabývat diskrétních hodnot. No ale co když jsem v nekonečné dimenzi, což je většinou v té kvantovce, skoro pořád se pohybujeme v nějakém Hilbertově prostoru, který je nekonečně dimenzionální. No, tak se ukazuje, že v nekonečně dimenzionálním prostoru je to tak, že tam existují operátory, které mají diskrétní spektrum, pořád existují, některý mají i v nekonečně dimenzionálním, mnoho jich má diskrétní spektrum. Tak to jsou právě třeba ty Hamiltoniány vázaných systémů, jako uvidíme tady prostě příklad nějaký. Jo? Ale jako některé operátory ovšem v tom nekonečně dimenzionálním prostoru mají spojitý spektrum. Jo? Nejsou všechny ty operátory jako s diskrétním spektrem. A to je taky dobře, protože my přece víme, že ne všechny pozorovatelné jsou kvantované. Zase častá chyba, kterou dělají laici, že si myslí, tak v té kvantové mechanice, když se jmenuje kvantová, tak všechno je kvantované. Souřadnice, všechno, prostě prostor musí být kvantovaný. Prostě tady jsou nějaké diskrétní hodnoty, kde ta částice může být a nikde mezi ne. Jo? Tak to není. Prostě současná kvantovka funguje tak, je možný, že to nakonec nějak ještě i ten prostor je nějak kvantovaný. Jo? Ale to je nějaká hlubší teorie, kterou zatím nemáme. Jo? V současné kvantovce prostor sám není kvantovaný, takže souřadnice nabývá spojitých hodnot. Jo? A stejně tak třeba hybnost, jo? Nebo další pozorovatelný. Takže kvantovka vlastně v nekonečné dimenzi umožňuje existenci jak operátorů, nebo jak veličin se spojitým spektrem, tak veličin s diskrétním spektrem, což odpovídá našim experimentálním znalostem. Jo, tak tady je takovejhle příkládeček, prostě zase triviální, to si zkuste s tím něco dělat. Tady takováhle matice, když byste napsali si takovouhle matici, tady je 1/4, vidíte, že to je taková tridiagonální matice, která je ovšem nekonečně dimenzionální, takže to takhle jako jede prostě do nekonečna, tak zjistíte, že ona má teda, v každý konečný dimenzi má teda spektrum, který je omezený intervalem 0,1, ale ty vlastní hodnoty se na něm pořád zhušťujou, až jako v té limitě nekonečný udělají prostě spojitý, to se dá dokázat, že udělají spojitý interval, takže každá ta hodnota na tom intervalu je vlastně vlastní číslo v nějakým zobecněným smyslu prostě, jo. Takže takováhle veličina, kdybyste měli nějakou veličinu, která by byla daná takovýmhle operátorem, prostě a měli byste nekonečně dimenzionální prostor, tak ona by nabývala všech hodnot na intervalu 0,1. Tak není to hezký. 0,1 to je takový hezký interválek. Tak další prostě, to teďka, jakmile prostě jsme zavedli operátory, tak celou dnešní přednášku budeme říkat prostě, co z toho všechno plyne a nebudeme s tím stejně hotoví. Jo. Tak jakmile mám operátory, tak je tady jedna zásadní novinka oproti klasické fyzice. V klasické fyzice všechno popisujeme číslama a čísla jsou udělané tak, že komutují vzájemně, že prostě, když mám číslo A a číslo B, tak a vynásobím je v pořadí A, B, tak je to úplně to samé, jako když je vynásobím jako v pořadí B, A. Jo? 3×4 rovná se 4×3, tak to většinou bývá. No a samozřejmě, jakmile mám operátor daný prostě takovouhle klidně maticí jednoduchou 2×2, tak u něho to už obecně tak není. Jo?
tam pro obecní operátory nemusí platit, že A krát B se rovná B krát A. Samozřejmě může to platit, ale nemusí. Jo? Takže se definuje něco jako komutátor, což je AB minus BA, to je ten zbytek. Je to samozřejmě něco, jako je to operátor zase, který působí na tom Hilbertově prostoru, a pokud ten operátor dá všem, přiřadí všem těm vektorům nulu, jako, že jo, tak ten komutátor je nula vlastně a ty dvě veličiny komutují, jo, ale pokud prostě aspoň na některých vektorech ten operátor komutátor dává nenulovou hodnotu, tak prostě ty veličiny nekomutují. A jaký to má důsledky? To má převratné důsledky, ale možná si nejprve řekneme, že to se zdá jakoby naprosto nová věc, protože v klasické fyzice přeci veličiny jsou funkce ve fázovém prostoru, jo? A ty vždycky jakoby komutují. Tak jako se zdá, že v klasické fyzice v principu nemůže existovat nic, co by tuhle strukturu komutační nebo nekomutační mohlo připomínat. Jo? A není to pravda, což asi řada z vás ví, protože vím, že Jirka Podolský to ve svých přednáškách zdůrazňuje. V klasické fyzice existuje jako matematická struktura, která vlastně je plnou analogií komutátoru, a to je teda Poissonova závorka. Jo? A přišel na to Dirac a vlastně dneska víme, že pokud jako Poissonova závorka, že jo, je definovaná tady tímhle způsobem, nebudu to vysvětlovat pro ty, co tou klasickou mechanikou ještě neprošli, ale existuje taková analogie, že pokud v klasické fyzice je nějaká Poissonova závorka dvou veličin rovna nějaké funkci C, což je v principu zase nějaká jako funkce ve fázovém prostoru, čili nějaká veličina, tak potom v kvantové mechanice ten příslušný komutátor těch dvou operátorů musí být roven zase té veličině C, ale operátorů, a ještě vynásobeno IH. Jo? Čili je to vlastně jakýsi předpis, jak ty kvantové operátory hledat. Jo? Je to kvantovací podmínka, jako jak vlastně konstruovat kvantovou fyziku, pokud jsme znali předtím jaksi klasický analog toho systému. Jo? Takže například, když mám, že jo, když do tohohle dosadíte, že to A je souřadnice a to B je hybnost, tak tady zafunguje jenom ten první člen, který dá jedničku, druhý člen dá nulu. Takže tahle Poissonova závorka, to je takzvaná že kanonická, že to jsou kanonicky sdružené veličiny, kanonická Poissonova závorka je jedna, tak my víme, že v kvantovce komutace QP musí dát IH krát jednotkový operátor. Jo? Takhle to funguje, ta Diracova kvantovací podmínka. Tak. Fajn. Zpátky jako k těm fyzikálním důsledkům. Když mám, jako já jsem říkal, že můžou existovat veličiny, které vzájemně komutují, a i takový, který zase nekomutují. To má jako naprosto zásadní důsledek. Pokud komutátor dvou veličin je nulový, tak to znamená, to se dá ukázat z matematicky, že dá se najít společná soustava vlastních vektorů. Soustava, která je společná pro oba ty operátory, A i B. No takže já vlastně můžu najít, já vlastně zjišťuji, že když měřím tu veličinu A, když si třeba vytvořím právě nějaký bezdisperzní stav pro tu veličinu A, to znamená stav, který s určitostí znám ten výsledek, to je ten vlastní stav toho operátoru A, tak zároveň mám, nebo můžu to zařídit tak, že tenhle ten vlastní stav bude zároveň taky vlastním stavem operátoru B. Jo? Čili já budu znát s určitostí obě ty veličiny. Jo? Čili když jsou dvě veličiny, když mají nulový komutátor, říkáme, že jsou kompatibilní, tak v principu já je můžu znát obě zároveň přesně. Jo? Vůbec nebrání znalost té jedné veličiny znalosti té druhé veličiny. Jo? Ale jestliže komutátor je nenulový, tak jako například je to pro ty kanonické proměny X nebo Q a P, to znamená souřadnici a hybnost, tak se ukazuje, že to právě takhle nejde, že vlastně ty soustavy vlastních vektorů jsou nějak esenciálně vůči sobě natočený, že nejde nikdy najít společnou soustavu, že ty soustavy jsou různý. Takže vlastně čím přesněji znám tu jednu veličinu, čili třeba například budu se snažit co nejpřesněji určit tu veličinu A, takže se budu snažit přiblížit k tomu vlastnímu vektoru té veličiny A, tak se ale vzdaluju od vlastního vektoru té veličiny B. Jo? Čili čím přesněji znám tu jednu veličinu, tak tím hůř znám tu druhou veličinu. Jo? Takže
platí právě pro ty kanonické proměnné, platí ta slavná komutační relace delta, teda relace neurčitosti, že jo, na kterou přišel Heisenberg. Heisenbergova relace neurčitosti delta Q, delta P je větší nebo rovno než H půl, to znamená, že to je, geometricky je to něco takového, když s tou souřadnicí, když jako zmenšuju neurčitost souřadnice, že jo, tak ta vyšrafovaná oblast je ta povolená oblast tímhletím, touhletou rovnicí. Čím se dostávám blíž k nule tady v tom X, tak tím se dostávám dál od nuly v tom P, jo, a naopak, jo, já se nemůžu nikdy přiblížit s oběma těma veličinama k nule, jo, protože pro ně platí relace neurčitosti. Tadle relace neurčitosti byla tímto způsobem sformulovaná vlastně až v roce někdy, myslím, 1927, a jako přesně vlastně odvozená ještě později, jo, a první, jako ji napsal Werner Heisenberg, a vlastně to velmi dobře zapadalo do filozofie Nielse Bohra, jo, kterou jsem tady už jako trošku zmiňoval, že jo, v tý, jako to je ta filozofie té komplementarity. Jo. To znamená, že vy se můžete na tu realitu dívat různými způsoby, ale ty jsou vlastně jakoby pohledy z různých stran, jako, ale nejsou, ty způsoby nejsou prostě aplikovatelný zároveň. Prostě vždycky, když aplikuju ten jeden pohled, tak musím opustit ten druhý pohled. Jako, jo. Nefunguje, že to tam vidíte všechno najednou. Jo. Tak to se vysvětluje hodně jako nějakým máváním rukama. Niels Bohr potom se stal takovým jako filozofem kvantové mechaniky, byl teda samozřejmě velmi dobrý přítel s Wernerem Heisenbergem, tady je vidíte společně na nějakém semináři v Kodani, kde sídlil právě Bohr v roce 1933. Tady mě vždycky fascinuje ta trumpetka, která nevím na co byla, ale myslím si, že s tím svolávali prostě, že už začíná seminář, předpokládám, jo, nebo něco takového. Jo, tak tenhle ten princip komplementarity, jak já už jsem to zmiňoval tady minule, že prostě to byla taková filozofická pozice Nielse Bohra, to vlastně bylo to, čím, co on považoval za, na té kvantové fyzice za jako nejzásadnější. Jo. Tak někdy se to vysvětluje takovýhlema legračníma obrázkama, to jsou takový ty prostě hlavolamy optický, jo, že to jsou obrázky, na kterých můžete, když se na ně podíváte jedním způsobem, vidíte něco, a když se na ně podíváte jiným způsobem, vidíte něco jiného, tak schválně. Tak tady to jsou dva obličeje, a nebo taky nějaká číše nebo váza, prostě pohár. Tady tohle to mě vždycky dělá problém, na tom můžete vidět buď mladou dívku, anebo babu. Ano, teď už vidím babu. Vidíte babu taky? Tady má nos, tady má pusu, tady má oči. Jo, a tady má nějaký šátek nebo něco. Že jo, a ta dívka je naopak otočená, tady má nos, tady má takhle prostě řasu, že jo, a tak. Jo. Tady jsou zase, jsou tam, kolik je tam vlastně, tady vidím tři komínky, ale tady vidím, že to má jenom dvě nožičky, tak prostě, jo. Ale ne, jako zásadní je, že nemůžete vidět nikdy oboje. Jako, buď vidíte jedno nebo druhý. A takhle si to nějak představoval ten Bohr. Prostě. Buď vidím, buď se na to dívám v souřadnici, a nebo se na to dívám v hybnosti, ale nemůžu na oboje na zároveň, jo? Tak nějak takhle. No tak ten princip neurčitosti, kromě toho, že teda má takovýhle jaksi filozofický důsledky, tak má taky i velmi prostě důležitý důsledky fyzikální, jo? Tak třeba tím důsledkem je, jak se chová hmota při gravitačním kolapsu, že jo? Vy víte, že hvězdy hoří na základě toho, že spalují termojadernýma reakcema palivo, že jo, teda jádra, lehká jádra, která jsou uvnitř, že jo, a vytváří těžší jádra, takže prostě vlastně spalují jaderně tu hmotu, která je vevnitř. No ale oni jako nemůžou tohle dělat do nekonečna, protože když tenhle ten cyklus dojde někam k železu nebo někam těsně třeba pod železo, tak už vlastně to slučování dál negeneruje žádnou energii. Čili ta hvězda musí nutně vyhasnout. Jako. A když ta hvězda vyhasne, tak začne převládat, že jo, ten gravitační tlak, že jo, a začne se to jako celý smršťovat, že jo, zmenšovat. Jo, tak to dobře známe, může to jakoby skončit vznikem černé díry, ale nemusí, že jo, existují i jako další prostě fáze těch takto vzniklých hvězd. Jo.
a jak to jako je, prostě, co se může vlastně, co může zamezit kolapsu té hvězdy do té černé díry, prostě, jaký vlastně tlak může prostě zastavit to gravitační smršťování, jo? Tak je to právě kvantový tlak, který vyplývá z těch relací neurčitosti. Jo? Zhruba řečeno, když vy stlačujete tu hmotu, že jo, tak samozřejmě zmenšujete jakoby tu neurčitost souřadnice, to delta x, a tím pádem zvětšujete tu neurčitost hybnosti, delta p, takže musí růst energie, ne? Nějak toho plynu nebo té hmoty uvnitř. Jakoby, jo? A tím vlastně, jak roste ta energie, že jo, tak ty částice tam čím dál tím divočej skmitají a vytvářejí protitlak prostě proti tomu gravitačnímu smršťování. My si to právě nemůžeme představovat tak, že bych musel vytvořit jako tu maličkatou kuličku, do který bych nahustil všechnu hmotu, že to vlastně ten rozměr téhle kuličky, že by bylo to delta x v té relaci neurčitosti. To tak úplně není, protože ty částice, ze který se skládá hmota, jsou fermiony, dostaneme se k tomu dneska, který jsou teda nesnášenlivý částice a nemůžou jako být ve stejném stavu, takže jako efektivně si to můžeme představit tak, že ta každá částice je v takovém svým jako malým kotci a nepustí tam žádnou jinou částici, takže vlastně stačí, že jakoby vy zmenšíte ten kotec té částice, ten jako ten malej elementární objem, co připadá na tu jednu částici, na ty kvantové rozměry, kdy už prostě ta neurčitost delta P je dostatečně velká, aby to vytvářelo dostatečný protitlak. Jo? Takže v kvantovce se dá odvodit takový vztah, že teda ten tlak pro ten fermionový nějaký plyn roste zhruba jako hustota toho plynu na 1/5 pro nerelativistický plyn a ρ krát na 4/3 pro relativistický plyn. Tenhle ten rozdíl spočívá, ten je daný tím, že ten relativ, jakože já jsem tady říkal, že existuje taková ta relace, já nevím, jestli ji mám namalovat, jestli ji mám napsat vzorečkem nebo namalovat obrázkem, tak já ji napíšu vzorečkem, že jo, mc na druhou a pak ji ještě namaluju obrázkem, plus pc na druhou, takováhle relace, tohle to je klidová energie té částice, tak my víme, že při malých, jako dobře, obrázkem, jsme si říkali, že to je pravouhlej trojuhelník, že jo, tady je ta základna, je mc na druhou, tady to je pc, to je prostě jako nějaká ta hybnost krát rychlost světla a tady čtu energii. Jo. My víme, že když ta hybnost se začne, prostě je malá a začne se zvětšovat, tak to e roste přibližně kvadraticky s tím p a je to prostě přesně to reprodukuje klasický vzoreček pro kinetickou energii, který je napsaný tady, že jo? Jo, tak to jako vychází, ale když ta hybnost už je dost velká, mnohem větší než to mc kvadrát nebo srovnatelná, no tak to e už jako vlastně roste přibližně lineárně s tím p, ne? Prostě jak je to tady vidět, tady tohle už prostě je dlouhý, takže to e jako je přibližně vlastně stejný, jako tohle už tam budu moct vlastně nakonec zanedbat potom, jo? Takže vlastně ta hybnost, teda ta kinetická energie pak roste pomaleji pro relativistické částice, než rostla na začátku. A to je daný tady tímhletím, anebo to způsobuje vlastně tady tu nižší mocninu v té hustotě. A to je velmi důležitá věc, protože právě to umožňuje, že vlastně jako ten, kdyby tohle to právě nebylo, tak by zřejmě veškerá hmota končila. No vlastně takhle, to by vlastně znamenalo, že by žádná hmota nemohla skončit jako černá díra. Pardon, jo, asi. Tak dobře, tak já teď to jako motám. Jako, prostě podle toho, prostě, kde teda se vytvoří ta rovnováha. Já myslím, že když tady prostě to roste pomaleji s tím ρ, tak vlastně to dává možnost vzniknout těmhle s těm objektům, jako je bílej trpaslík nebo neutronová hvězda, jo, který prostě, když se ten, ne, já to asi říkám právě v obráceně, teď už to teda vidím, jakože říkám to v obráceně, prostě když vezmete v úvahu prostě přesně tu relaci tak, jak je, tak, jak vychází tady z této rovnice jako správně, tak právě dojdete k tomu, že jestliže ta
hustota je prostě, nebo ta hmotnost té počáteční hvězdy je menší než nějaká kritická hmota, tak prostě nedojde nikdy ke vzniku černé díry a vznikne buď bílý trpaslík, kde vlastně to smršťování se zastaví jakoby na úrovni nějakého elektron protonového nebo elektron jaderného plazmatu, nebo vznikne neutronová hvězda, kde to smršťování se zastaví až na úrovni jaderné hmoty, kde vlastně už opravdu to smrštění je obrovský, ta hustota je obrovská, jo, a je tam vlastně hmota, která vlastně odpovídá hmotě jako v jádrech, a to jsou neutronové hvězdy, no a nebo jí nezastaví nic, jo? Nebo jí nezastaví nic a vznikne černá díra. Jo? A to je právě to, že jako pak pro ten ultrarelativistický případ to jede podle té nižší mocniny, takže tam právě už nemusí dojít k tomu, že se to zastaví. Jo? Jako, tak to je vlastně asi nějak to gro. Dobře. My si teďka tady ukážeme zrychleně, jenom prostě rychle a krátce, řešení takového nejdůležitějšího fyzikálního systému všech dob, kterýmž to je harmonický oscilátor. Jo? To je prostě ten triviální systém, který jsme měli už tady, který jsme kvantovali tou Bohrovou metodou. A teď si spočteme, jak to, nebo ukážeme, jak to vlastně řeší teda ta správná prostě kvantová mechanika. Jo? Udělám to jenom velmi rychle. Tady vidíte obrázek, že jo, toho potenciálu, a v něm už znáte řešení, jak vypadají. To jsou vlnové funkce, respektive kvadráty vlnové funkce prostě pro nejnižší stav a pro ty vyšší vzbuzené stavy. Tak teďka, jako jak se tohleto dostane prostě z té teorie? Tak já tady zavádím, ten Hamiltonian je napsaný tady, to je klasický Hamiltonian. Já jsem ho tady napsal ještě dvěma dalšíma způsobama. Zavedl jsem si bezrozměrnou hybnost a bezrozměrnou souřadnici. Jako správný teoretik se nechci s těma rozměrama tam nějak příliš zabývat. Takže to jsou ty velký P a velký Q. Jo? To jsou tyhle ty veličiny. Pokud je zavedu, tak ten Hamiltonian se takhle krásně zjednoduší, že to je prostě jedna polovina P kvadrát plus jedna polovina Q kvadrát. A pak si ještě zavedu takovýhle komplexní lineární kombinace toho Q a P. Jo? Čili B zavedu takhle a B komplexně združené má prostě tady mínus. Jo? Tohleto I je imaginární jednotka. A všimněte si, že teda vlastně já jsem zapsal tohleto jako normu, jako absolutní hodnotu na druhou nějakého tohohle komplexního čísla B. Jo? To je velmi chytré prostě, chytrá transformace, jak můžu prostě vyjádřit prostě tu energii harmonického oscilátoru. A teďka teda musíme kvantovat. To znamená, že ze všech těchto veličin, co tady máme, se budou stávat operátory. Takže z Q a P se stanou operátory a víme, že prostě ta Dirakovská komutační relace je takováhle, že QP komutátor je IH. Jo? Když, jaký bude komutátor toho velkého QP? Když si to přepočtete, tak to už tam nebude ta Planckova konstanta, už to bude rovno jenom I. To už je lepší zase pro teoretika, už to vypadá tak jako jaksi očesanějíc. No a teďka, když vezmu ty B a B kříž, tak ty zase komutujou a prostě teda mají komutátor rovný jedný, respektive ten komutátor je roven jednotkovému operátoru. Jo? Tak. A teď budu vyjadřovat ten Hamiltonian, čili Hamiltonian můžu vyjádřit tak, že můžu ho vyjádřit pomocí těch malých P, malýho Q, nebo těch velkých P, Q, anebo pomocí těch B. Jo? Tak dělám to teďka pomocí těch B, ale teď si všimněte, že to není úplně jednoznačný, protože já jsem udělal teda z B a B z hvězdička operátory, a to je B a B kříž, ale to jsou teda různé dva operátory, který teda nemají nulový komutátor. A teď, jako jak já zapíšu tohle B, B hvězdička, to buď napíšu to B, B kříž, anebo to napíšu jako B kříž B, to bych přece, tady jsem to napsal jenom náhodně v tomhletom pořadí, jako jo. Jenom náhodně to jsem to napsal takhle. Mohl jsem to napsat taky v obráceně. A nebo jsem taky mohl napsat jedna polovina BB kříž plus jedna polovina B kříž B. A nebo jedna třetina BB kříž plus dvě třetiny B kříž B. Jo? Mohl jsem si to udělat, jak jsem chtěl. Je to jako nejednoznačný, jak to vlastně dostanu. Ale já si zvolím takovou tu symetrickou kombinaci. Jo? B, tuhle, jedna polovina BB kříž plus jedna polovina B kříž B.
využiju tuhletu relaci, dostanu takovouhle věc a dostávám tuhletu prostě formulaci, prostě takhle vypadá prostě ta energie. Vidíte, že je to podobný jako zde, jako když jsem to vyjádřil, ten Hamiltonián pomocí těch BB kříž, tak je to vlastně přesně tohle H omega krát tady to BB zvězdičko. Ale ještě je tady navíc ta jedna polovina. Ta pochází z toho, že jsem prostě použil přesně tenhle rozklad. Kdybych použil jiný rozklad, tak ten koeficient tady je jiný. Jo? A tohle to vlastně přesně odpovídá tomuhle spektru, protože prostě ty operátory B a B kříž, tohle to odpovídá vlastně, to je vlastně operátor celkového počtu nějakých částic, kterým říkáme fonony. Jo? To B kříž B se dá ukázat, že je operátor, který má vlastní čísla 0, 1, 2 a tak dále. A interpretuje se jako počet fononů. Takže ten základní stav má 0 fononů, první vzbuzený stav má 1 fonon. My si prostě představujeme, že ten harmonický oscilátor vlastně je jakási prostě soustava virtuálních částic. A podle toho, kolik těch virtuálních částic tam jako je, těch fononů, kvant kmitů, podobně jako fotony jsou kvanta světla nebo kvanta elektromagnetického pole, tak takovou mám energii. Jo? A teďka tady, jak to je udělané, tak je to udělané tak, že ta energie toho základního stavu je přesně to H omega půl, jak jsem říkal, že to je ta energie nulových kmitů. Ale z toho, co jsem říkal předtím, je jasný, že s touhle energií já si můžu víceméně jakkoliv šoupat. Jo? Tahle energie není vůbec jakoby fyzikálně daná, jo? Protože jo, to je jenom jako moje volba estetická, že je ta energie právě takováhle, je to taková konvence. Ale já bych mohl ten klasický Hamiltonián vyjádřit způsobem, že by ta energie třeba byla nula nebo cokoliv. Jo? A prostě odpovídá to tomu, že prostě ta absolutní energie není daná. Já se můžu jakkoliv jaksi šoupat. Důležitý jsou tyhle ty relativní energie. Jo? Tak k tomuhle se, k té jedné půlčičce, tady se ještě potom později vrátíme a využijeme té skutečnosti nebo toho pozadí, co jsem teď vysvětlil, že to není zas až tak esenciální. Jo? Tak. Takže OK. Takže náš harmonický oscilátor, tak jak jsem ho teď vyjádřil, by se dal takhle jaksi popsat takovýmhle obrázkem, že to je vlastně takovýhle nekonečný žebřík, jo? Kdy ten první stupeň, to je stav, který má nula fononů, ten první, teda ten to je vlastně ten základní stav nulové kmity. Další vzbuzený stav, první vzbuzený stav má jeden fonon, druhý vzbuzený stav má dva, tři, čtyři a tak dále pak fononů. Může jich tam být kolik chce. A tyhle ty operátory B a B kříž jsou operátory, který kreujou a anihilujou ty fonony. Jo? Čili B kříž, vždycky, když zapůsobím B křížem na nějaký stav, tak se jako dostanu z té jedné příčky na tu vyšší příčku. Tady tímhle tím postupem, když budu postupně působit těma B kříž, tak se zvedám, postupuju po tom žebříku nahoru. Když prostě působím tím Bčkem, tak sestupuju po tom žebříku dolů. Jo? Čili vlastně ten oscilátor se dá vyjádřit takovýmhle jako částicovým způsobem. Jako, jo? A to bude, jak ukážeme teďka, velmi důležité v následujícím, kdy se budeme snažit teda kvantovat pole. Jo? Takže teď vstupujeme teda do poslední kapitoly, kde si prostě nakvantujeme pole a bude hotovo pro dnešek teda. No, tak asi si ho teda tak úplně nenakvantujeme, ale tak nějak ukážeme tu základní ideu, jo? Protože to pole se prostě chová jako právě jako soustava harmonických oscilátorů. Proto jsem zrovna ten oscilátor tady ukazoval a proto říkám, že ten oscilátor je nejdůležitější systém ve fyzice v podstatě, jo? Protože prostě posloužil tady k tomuhle účelu. Tak jo, já si nejprve teda se budeme zabývat ne přímo fyzikálním polem, že jo, ale nějakým jako jednodušším systémem, což by byla takováhle jaksi možná nekonečná nebo konečná, ale hodně velká soustava prostě kuliček na pružině, jo. Takový by to bylo nějaký jakýsi lineární pružiště, kde prostě ty kuličky mají nějakou
pokud jsou všechny v klidu prostě ve svých rovnovážných polohách, tak jsou prostě ekvidistantně tam jako rozmístěný ve vzdálenosti A, jako nějak. Ale oni můžou jakoby se nějak jako rozkmitat, ale kmitají podélně. Jo? My teďka uvažujeme to podélné kmity teda těch kuliček. Takže oni v každém bodě můžu prostě, každému bodu můžu připsat jako nějakou tady výchylku, třeba tahle kulička X je, která se vyskytuje, teda ta kulička J, která se vyskytuje tady, jo, tak má svoji jako nějakou rovnovážnou polohu X je, ale teď já jí připíšu nějakou výchylku psí je z té rovnovážné polohy. Jo, a tady je zase prostě výchylka, tahle výchylka by zjevně byla záporná, jo, tahle psí je plus jedna by naopak byla kladná, čili je jasný, že tyhle dvě kuličky mají teďka větší vzdálenost, než je ta rovnovážná, a to přinese do nějakou energii, ne? To prostě bude způsobovat, že mají nějakou potenciální energii. Tak když bych si chtěl napsat celkový Hamiltonián, čili jakou klasický, prostě klasický Hamiltonián, něco, co vyjadřuje celkovou energii téhle soustavy, tak by to vypadalo zhruba asi nějak takhle, že bych tady měl kinetickou energii, tohleto pí je teďka hybnost té je té kuličky, jo? Čili prostě normální mechanická hybnost té kuličky, na druhou lomeno dvěma hmotnostma té kuličky, to je kinetická energie té kuličky. Na tomhle není nic těžkého, ale teď tady mám nějaký člen, který vyjadřuje právě potenciální energii těch té dvojice. Jo? Právě to, že když se to čím větší je, když ta výchylka je nulová na obou stranách, to znamená, že ty kuličky jsou přesně v těch rovnovážných polohách, tak ta potenciální energie je nulová. Ale když prostě tam je nějaká nenulová výchylka psí je a psí je plus jedna, nebo jako stačí jedna z nich, tak prostě se vlastně tady nějak vytváří takovýhle kvadrát, jo, kterým se to jako celé natahuje. Jo, a je to samozřejmě s opačným znamínkem, protože jako jo, jak jsem tady vysvětloval, tady to je záporný, tady to je kladný. Jo? Takže tenhle rozdíl na druhou, tomu je nějak úměrná potenciální energie přes nějakou konstantu. Jo? Takže to je takováhle soustava oscilátorů vlastně. A je třeba říct, že ty oscilátory nejsou nezávislí, ale jsou vzájemně vázaný. To je vidět z toho, že když si tu potenciální energii vyjádřím, tady tu druhou mocninu toho rozdílu těch výchylek, tak tam dostanu člen, který je daný tady tímhle součinem. To znamená, že tady tohle by bylo jako nějaký člen, prostě, který by vyjadřoval jenom tu J plus první kuličku, tohle by byla ta J, ta kulička, ale tady je vazba, vzájemná vazba těch dvou kuliček, interakce jakási. Jo? Takže jako je to soustava vázaných oscilátorů, takže to řešení, takhle, kdybyste se o něj snažili tady v téhle podobě, by nemuselo být třeba triviální. Jo? Ale teďka vy uděláte samozřejmě jako dobrý krok. A sice, že místo toho, abyste to vyšetřovali vlastně v téhle podobě, tak uděláte jako jakousi Fourierovu transformaci toho pole těch souřadnic, jo? Nebo toho pole těch výchylek. Co tím myslím? Jo? Vy máte teďka jako nějakou řadu těch výchylek, pro každý bod máte jako nějakou, máte vlastně definovanou nějakou diskrétní funkci, že jo? Na diskrétních bodech máte tu funkci psí je. A vy samozřejmě tuhle tu funkci můžete vyjádřit jako lineární kombinaci nějakých vln, jakoby, jo? Prostě vlastně jakýchsi vln na tom celém řetízku. Jo? Tak to se přesně děje tady v těch rovnicích. Jo? Takže to psí je, tu funkci těch výchylek vyjádřím jako lineární kombinaci tady takovejhlech jako nějakých komplexních exponenciál, to jsou ty vlny, to K jsou jako jakési vlnová čísla těch vln, já tady schválně nechci, prostě je to schematický, takže tady nepíšu, přes jaké hodnoty se tady přesně sčítá. A to velký psí je teď amplituda té dané vlny. Jo? Čili je to, není to nic jiného než nějaká diskrétní Fourierova transformace, tohleto N by měl být celkový počet těch sajtů. A stejně tak to udělám s tím pí, jo? Čili s tou funkcí těch hybností. Tu taky vyjádřím jako pomocí Fourierovy transformace a dostanu tady nějaký velký pí.
což budou prostě Fourierovi vlastně obrazy tady tohohle malýho pí, že jo? A je to. A tahle transformace je invertovatelná, to znamená, já můžu stejně tak vyjádřit teďka to velký psí a velký pí pomocí těch velký, malých psí a malých pí. To je ten druhý řádek. No a teď pomocí, když tuhle tu transformaci provedete, tak se stane zázrak, totiž, že ta soustava vázaných oscilátorů se převede na soustavu jaksi nevázaných oscilátorů, oscilátorů, který už spolu jakoby neinteragujou. Jo? Po té Fourierově transformaci se vlastně se ukáže, že jako zatímco v souřadnicích ty oscilátory jako byly nějak vázaný, tak v těch módech, to je to, co tam děláme, že jo? To jsou ty vlny, ve kterých to teď vyjadřujeme, v těch módech ty módy vzájemně neinteragujou. Jo? Prostě ten Hamiltonián prostě po té transformaci vypadá takhle a tady už není žádná vazba. Jo? To jsou dva, to vlastně vypadá, tenhle ten Hamiltonián vypadá přesně jako Hamiltonián oscilátoru, akorát, že to je prostě teda soustava oscilátorů. Sčítám, každý ten mod má svůj oscilátor, každý ten mod má taky, každý ten oscilátor daný pro ten mod má svůj frekvenci, která je daná, dejme tomu, nějakým takovýmhle vzorečkem, ale prostě, jo, je to vlastně rovnice oscilátoru, ale respektive rovnice nekonečné soustavy nevázaných harmonických oscilátorů. A to už jako vlastně umíme udělat, protože jsme teďka kvantovali ten oscilátor, dostali jsme tam ty fonony, prostě vyjádřili jsme si ty energie. Takže pojďme na to. Takže jak se kvantuje, tak už víme, první krok je, že se s funkcí musí udělat operátory. No tak to je jednoduchý, to je nejjednodušší krok, protože se tam všude udělají střížky. Jo, takže to se teda teďka tady stalo, takže v tom Hamiltoniánu ve všech těch výrazech najednou ty veličiny, které tady vstupují, samozřejmě kromě těch konstant, jsou teďka nějaký kvantový pozorovatelný, čili operátory. Takže mám to ostříškovaný. Teďka druhý krok, víme, jak se řeší harmonický oscilátor pomocí fononů. Zavedu fonony, teďka je zavedu takovou nějakou malinko složitější transformací, ale v zásadě je to velmi podobný jako to, co se dělalo předtím. Prostě souřadnice se dá vyjádřit jako lineární kombinace B a B kříž. Ještě tam prostě vstupuje do hry prostě to znamínko toho K. Stejně tak pí se zase vyjadřuje nějak takhle. Nebudu prostě tuhle techniku jako tady dělat. A to, co dostanete, je prostě krásná soustava harmonických oscilátorů, kde každý ten mod má svoji frekvenci a svoje částice, svoje fonony. Jo? To jsou tyhle ty operátory B kříž a B kreují a anihilují fonony, jako ty kvanta kmitů, do toho kátýho módu. Jo? Takže já vyjádřím ten kvantový stav toho harmonického oscilátoru pomocí prostě počtů fononů v těch jednotlivých módech a tím je daná ta energie. Jo? Teď tady vzniká právě problém s tou půlčičkou, že jo? Protože půlčička jako u harmonického oscilátoru to byly krásný nulový kmity, který jsme byli rádi, že tam jsou, protože to je fyzikální, protože ta částice nemůže být v klidu kvůli relaci neurčitosti. A teďka každý ten oscilátor proto platí to samý. Ale když je ta soustava nekonečně veliká, tak ty nulový kmity v sobě ponesou nekonečnou energii. Když tu půlčičku nasčítám nekonečně krát, tak je to nekonečno. A tak já právě využiju toho, že řeknu, no ona tam zas tak podstatná není, jak jsme si ukazovali, a kromě toho nás zajímá prostě jenom ta relativní energie prostě oproti tomu základnímu stavu, tak ji prostě škrtneme a je to. No a takhle to přesně uděláme a už to vychází hezky. Takže dobrý, tak teďka bych jenom chtěl, tady si uvědomme, že teda to, co, když teďka zpětně vyjádřím teda to je formulka, kterou teďka chci tady highlightovat, že když si vezmu tohleto, to původní, že ten první krok, že jsme si vyjádřili to, vlastně to pole jako Fourierovu transformaci, tak teďka, když zpětně dosadím za tyhle ty velký psí to vyjádření pomocí těch fononů, tak tato rovnice teď bude vypadat takhle. Takže si všimněte, že teda hodnoty těch výchylek, tak to pole těch výchylek, se dá vyjádřit jako nějaká takováhle velká lineární kombinace, kde vystupují ty fononové operátory. Jo? Čili tohleto psí je samozřejmě operátor teďka, protože to je pozorovatelná. Každý psí je operátor a vyjádřím ho prostě tímhletím způsobem. Jo? Kde B a B kříž jsou operátory, který
kreují a anihilují fonony, tedy částice jako excitace, jako kvanta kmitů týhletý mříže. Jo? Ty jednotlivý módy, které jsou spojené s tím K, čili můžete si to představit, že kdyby to byly jako částice, že to jsou částice s nějakou hybností, a k tomu se hned dostaneme. Jo, takže tenhle ten vztah je prostě něco, co pomocí čeho se prostě jako nakonec vybuduje kvantová teorie pole, jo, kdy vy máte danou nějakou funkci psí v prostoru, což je ta jakási polní funkce. Jo? A vy řeknete, že při kvantování se z té polní funkce musí stát operátor. Jo? A to uděláte tak, že prostě to vyjádříte tady samozřejmě, jako, že pole je teďka, už tam nejsou žádný diskrétní kuličky, ale je to spojitý nekonečno bodů, v každém bodě je nějaká ta funkce, jo? Takže musím nahradit tu sumu jakoby integrálem přes ty všechny vlnové vektory a tak dál. Ty vlnové vektory teďka budou odpovídat jako hybnostem, jo? A teď s každým tím módem je teda spojený kreační a anihilační operátor částic v tomhle módu, takže to je právě ta podstata kvantování pole, jakože vy ten polní operátor, prostě to pole je něco, že jo, oproti nějaký veličině, nějaká veličina je prostě jedno číslo. Ve skutečnosti pole je celá funkce čísel, spojitý nekonečno čísel. A v každém bodě ta funkce zkrátka nabývá nějakou hodnotu. Takže vy vlastně musíte nakvantovat tohle spojitý nekonečno vlastně pozorovatelných a uděláte to prostě pomocí těch kreačních a anihilačních operátorů částic. A to je ten mechanismus, jak se do té teorie dostávají ty kvanta polí, například fotony. Jo? Dostáváme se zpět úplně do roku 1900, kdy Max Planck zavedl jako zkusmo nějaký kvanta elektromagnetického pole. Později ve 30. letech se ukázalo, že ten mechanismus je prostě přesně tenhle, že to vzniká jako přirozený důsledek toho, že vy kvantujete, čili děláte z těch veličin operátory. Jo? Čili i z té polní funkce se musí stát nějaký polní operátor, jako funkce, prostě operátor, který je funkcí souřadnice. A jako přirozený způsob je jako takovej, že se tady objeví ty kreační a anihilační operátory jakýchsi částic a to jsou kvanta toho pole. Jo? Čili proto je ten harmonický oscilátor vlastně tak důležitý, protože se ukazuje, že to pole je jakási nekonečná soustava harmonických oscilátorů. Jo? A ty jednotlivý oscilátory, to jsou ty jednotlivý módy a ty módy to odpovídá částicím s danou hybností. Jo? Tak nějak takhle. Možná to nebudu víc úplně vlastně v danou chvíli rozpitvávat, jo? Protože tím bych to možná ještě zamlžil. Jo? Čili ještě jednou v obrázkem, jako nebo možná takový tvrzení. Excitace pole jsou elementární částice a elementární částice jsou excitace pole. Jo? To je prostě důležitý. Je třeba to číst oběma směry, jo? Prostě je to opravdu identita, jako. Jo? A teďka, takže vlastně ty částice mají jako podobnou nějakou jaksi esenci, jako ty fonony v tom oscilátoru, jo? O těch fononech jsme zprvu mysleli, že jsou to nějaký hypotetický takový, jako nebo efektivní částice, že je dobrý si to tak představovat. Jo? Jako, že vlastně to je něco, jako, co mě umožní spíš to jako nějak uchopit, že to je prostě, že ty stavy toho oscilátoru jsou stavy, které se jako liší počtem nějakých prostě fiktivních částic. Ale prostě úplně to samé jsou i ty opravdovské částice, ze kterých se skládáme. A tudíž není divu, že ty částice jsou nerozlišitelné. Ne? Jako u oscilátoru by mě nenapadlo myslet jako tak, že tak dobře, tak já mám ten pátý, prostě ten stav s těma pěti fononama, tak jestli pak já můžu říct, že tohle to je ten můj první fonon, toho já mám rád, ale tohle to je druhý fonon a to je hajzl, prostě to, ten prostě ten tam jako lítá nějak blbě. To prostě nejde, ne? To jsou všechno stejný identický fonony. Jo? A tak je to s těma částicema. Neexistuje nic, co by dokázalo prostě odlišit. Jo? Protože prostě jsou to nakonec jenom jakýsi excitace prostě pole, že jakýsi jedný entity. Jo?
nejen, že jsou bezstrukturní a nemůžu si na ně udělat nějaký vroubek, ale prostě jsou to, jejich podstata je prostě tato stejná jako v tom harmonickém oscilátoru. Takže jako to, co jsme, jako vlastně částice, které jsme zavedli na tom oscilátoru, to teda byly částice bozonové povahy, jo, jako, takže zase další prostě věc, kterou tady dneska řeknu bez jakýhokoliv důkazu, že všechny tyhle ty elementární excitace polí, že se rozdělují do dvou základních skupin. První skupina jsou bozony, a to jsou třeba ty fonony v tom obyčejném oscilátoru, nebo by to bylo na tom lineárním pružišti, ty excitační kvanta by taky byly bozony. Jo? To jsou částice, teda, pro které platí ty komutační relace, o kterých jsme mluvili u toho oscilátoru. Já jsem říkal, že BB kříž je 1, tak teďka to musím zobecnit tak, že BB kříž, teďka když kreuju a anihiluju v jiných módech, tak to obecně bude delta, jako Kronekerovský delta, delta KL. Je to 0 pro různé módy a 1, teda pokud je to ve stejném módu. U toho oscilátoru jsem měl jenom jako jeden ten mód. Že? No a ty všechny ostatní komutátory jsou 0. Jo? Takže například to znamená, že když kreujete částice v různém pořadí, že to je úplně jedno, jo? Protože když prostě kreuju prostě napřed do stavu K a pak do stavu L, tak je to to samé, jako když to udělám naopak. Jo, ale kromě tohohle ještě existují fermiony, právě o kterých už jsem se zmiňoval a že už jako vy o nich prostě víte. A to jsou teda částice, pro které neplatí tyhle ty obyčejné komutační relace, ale platí naopak velmi podobné antikomutační relace. Tohle to jako není možné vysvětlit takhle jednoduše, to je jaksi složitý v podstatě teorém, ze kterého tohle to vyplývá. A jako ty vyhovují antikomutačním relacím, to znamená, že místo komutátorů používám antikomutátor, což je tahle struktura, není to AB minus BA, ale AB plus BA. A teďka všechno zůstává v platnosti, ale jsou tam antikomutátory. Co to znamená? Speciálně to znamená, že když třeba, když kreujete dva fermiony do různých stavů, tak vlastně záleží na pořadí. Záleží, jestli jste napřed vykreovali tu částici do stavu L a pak do K, nebo naopak. Protože tady je nějaká fáze, je tady znamínko. Jo, tak to prostě fermiony dělají. Ale je taky jasný, že kdybyste se pokusili vykreovat dvě částice do stejného stavu, jo, tak to je nula. Proč? No, protože antikomutátor, že jo, AK, AK, tady ten AK kříž je nula, takže to je vlastně AK kříž plus AK kříž. To znamená dvakrát AK kříž je rovno nule. Čili i jednoukrát AK kříž je nula, že? Můžu to, jo, čili prostě AK kříž je nula, takže nemůžu vykreovat dva fermiony do stejného stavu. No a to je Pauliho princip, jo? Ten vyplývá algebraicky z toho, že prostě pro fermiony platí ty antikomutátory. Jo? Tak samozřejmě historicky se k tomu docházelo složitěji a postupně, ale prostě nakonec je to takhle jednoduchý, jo? Že některá ta kvanta pole se musí prostě pro ně používat antikomutátory, což je jako zajímavá vlastnost, která pravděpodobně ještě, možná, že není ještě úplně plně pochopená. Tak dobře, a teďka už teda vlastně taková poslední velký vzmach, co ještě s tímhle s tím dokážeme zjistit, že prostě tenhle formalismus nutně vede k tomu, že k částicím existují antičástice. To je prostě taky jako docela důležitý. My už to samozřejmě víme minimálně z té mojí první přednášky, kde jsem o antičásticích dost mluvil. Tak dobře, vezměme, že máme nějaké, že prostě pole, které kvantujeme, je nějaké reálné pole. Jo? Ukazuje se, že reálné pole, když mám jako reálné pole a nakvantuju ho, jo? Takže to odpovídá částicím, které nemají náboj. Ani elektrický, ani nějaký jiný náboj, jako ve smyslu existují jako různé náboje, které prostě ty částice obarvují vzhledem k různým interakcím. Jo? Tak ale minimálně třeba ten elektrický náboj mají nulový, jo? Když to pole je reálné. Jo? A pro takovýhle pole já vlastně můžu teda použít tuhle tu relaci, že jo, kterou už tady jsem měl.
to pole si znázorňuji tady symbolicky takhle, můžu ho vyjádřit jenom černobíle, protože záleží jenom na její hodnotě, že jo, té funkce psí, že jo, klasicky, jo. Ne, prostě není tam nic víc než ta hodnota, takže to vyjádřím nějakým černobílým takovýmhle prostě histogramem nebo teda takovýmhle hustotním diagramem. Dobře, když teda tohleto, když teďka tenhle, když tuhletu, když tuhletu, tenhle ten operátor teďka hermitovsky združím, tak, tak vidím tady napravo, že dostávám úplně to samý, ne? Protože tady se udělá křížek, tady se musí, to i musí dostat znamínko mínus, tady zmizí křížek a to i se stane plus, takže se jenom pořadí těch členů vymění a prostě ten výraz zůstává přesně stejný. Jo? A to je dobře, protože to psí kříž, to je vlastně jakoby to odpovídá na té klasické úrovni tomu komplexně združenému poli a protože to pole je reálný, tak komplexně združený pole je to samé, co to původní pole. Jo? Čili vystačím tady s jedním typem částic a to je ta částice, která je teda generovaná tím Cčkem. Je to prostě částice bez náboje. Jo? A teďka co když to pole bude komplexní, jako tady se mi nějak obarvilo, což jako někdy se komplexní funkce znázorňují barevně, že ta barva jako nese informaci o té fázi toho komplexního čísla. Že jo? Tak obarvilo se mi to pole, je to komplexní pole a já najednou teďka nechci, nemůžu připustit, aby psí bylo rovno psí kříž. Jo? To nemůže nastat, protože to by bylo reálný pole. Takže já teď tady musím napsat dva různé typy operátorů, aby neplatila ta identita, že se to po tom hermitovském združení zase rovná. Jo? A to znamená, že já tady musím použít dvě částice, nějaký částice C a D. No a teď se prostě právě ukazuje, že jedna, je vždycky ta jedna částice, to je vlastně jako částice od toho daného typu, to jsou ty operátory C a C kříž, ty kreují a anihilují, ty kreují, nebo spíš ta CC kříž anihilují a kreují, dejme tomu, částice toho daného pole, zatímco ty Dčka, D a D kříž, ty anihilují a kreují antičástice toho daného pole. Jo? Prostě musí to nastat vždycky, když to pole je komplexní. A to znamená, když nese nějaký náboj. Jo? Protože ty antičástice jsou částice s opačným nábojem. Jo? Tam se vlastně zrcadlí ten náboj do záporných hodnot. A tak jako vlastně, jo, jako k těm polím, která nesou náboj, existují antičástice, které nesou opačný náboj. Jo? Tak, takhle zhruba se to dá říct. Tak na tohle přišel Paul Dirac v roce 1928. V podstatě jako zhruba, jako zase ta historie je složitá, prostě dlouho se tady v tom tápalo, jak to je. On vlastně zjistil, že on sformuloval rovnici, která měla být jako relativistickou rovnicí elektronu a zjistil, že tu rovnici není schopný udělat v nižší dimenzi než v dimenzi 4. Čili jak jsem tady říkal v té první přednášce, že vlastně někdy jako ta vlnová funkce není jen tak obyčejná funkce, ale je to nějaký složitější objekt, tak prostě ten Dirac zavedl tenhle ten čtyřkomponentní objekt, který mu se říká bispinor. Jo? A vlastně nebylo úplně jasný, proč tam má být ten bispinor, protože já jsem jako říkal, že elektron je popsán jako spinor, ne? Že má ten spin, vlastně ta spinová komponenta, ta spinová složka, ten spinový stupeň volnosti, tam vytváří tu dvoukomponentnost, to je ta spinová projekce up nebo down. A tady mám čtyři. Prostě, a to je jako nějak nebylo vlastně jasné, proč musí být ty čtyři. No a pak se ukázalo, že vlastně ten čtyřkomponentní objekt nějakým způsobem nese informaci jak o tom elektronu, tak o tom odpovídající antičástici pozitronu. Jo? Že zhruba řečeno, že tyhle dvě komponenty můžou vystihovat jako dvě různé spinové projekce pro elektron, zatímco ty druhé dvě komponenty vystihují dvě různé spinové projekce pro pozitron, jo? Pro tu antičástici. Jo? Čili ten Dirac to takhle v roce 28 předpověděl a že jo, jak už jsme tady říkali v první přednášce, prostě v roce 1932 to skutečně Carl Anderson objevil prostě v kosmickém záření. Jo? Takže bylo to až trošku překvapení. Někdy se jako říká, že ten Dirac sám jako tím byl trochu vlastně překvapen. No
Antičástice nejsou jaksi tak vlastně tak exotické, jak by se mohlo zdát, jako oni vznikají i v běžných podmínkách, dokonce když jdete do nemocnice, tak vás můžou pomocí nich vyšetřovat, protože i v běžných pozemských podmínkách existuje proces, kterýmu se říká beta plus rozpad, což je taková modifikace toho beta rozpadu, zase, o kterém jsme mluvili v první přednášce, kdy normální beta rozpad je, že něco jako, že se neutron přemění na proton a vznikne u toho, ten náboj se vyrovnává tím, že se emituje elektron, že jo, a ještě teda vzniká antineutrino, takže ano, to je antičástice, ale to se ještě jako, že jo, neví a kromě toho ono hnedle odletí a my ho nedetekujeme, tak to nás tak nemusí zajímat. Ale existuje teda ty jako mírně modifikovaný rozpad, že některá jádra se rozpadají tak, jako že naopak se v nich proton změní na, že se v nich proton změní na neutron, jo, a vyletí z toho pozitron a neutrino. Tohle to samozřejmě nenastává na volném protonu, protože volný proton je lehčí než neutron, takže on se nemůže změnit volný proton na neutron. Jo, ale někde v atomovém jádře to nastat může, protože ta hmotnost toho celého atomového jádra není daná součtem hmotností těch jednotlivých částic. Jo. Takže existují jádra, které se rozpadají beta plus rozpadem, čili vznikají tam pozitrony a ty se pak třeba využívají skutečně pro nějaký lékařský účely, pozitronová emisní tomografie a podobně. Kromě toho pak jako, že jo, existuje éra, kdy se objevovaly antičástice dalších částic. Já jsem tady zmiňoval, jak byl objeven antiproton a v zápětí na to byl objeven, to bylo v roce 1955, že jo, na urychlovači, v roce 1956 byl objeven antineutron hned, jo, a to sice právě pomocí antiprotonu, jo, protože tady jako je vidět, jak tady prostě, to je vlastně, byla reakce proton plus antiproton, dá vzniknout neutronu plus antineutronu, jo. Tady si to přišine antiproton, který prostě vygenerovali na urychlovači. Teďka tady není vidět nic, protože tam letí neutrální neutron a antineutron. Oni teda, jak to, že jo, neutron nemá náboj, jo, ale skládá se z kvarků a ty mají náboj. Jo. Takže prostě existuje antineutron. Ten má jaksi odpovídající kvarkovej obsah prostě těch antikvarků. Jo. Tak tady si to šine teda ten antineutron, který my nevidíme, ale on, pak ho uvidíme, protože on tady zanihiluje a tady vidíte tu hvězdu, že to je prostě, vytvoří to prostě tady nějakou reakci, při který jako se uvolní ta energie, prostě dojde k anihilaci. Tak ještě jako řeknu, že historicky tyhle dva obrázky vedle sebe jsou hezký, protože tady to je ještě mlžná komora, tohle to už je bublinková komora, jo, což to, jako, to jsou ty různé techniky, kterými jsme se dívali do mikrosvěta. Tak dobrá, dneska víme, že všechny ty základní hmotné částice, o kterých jsme tady mluvili v první přednášce, že mají své antičástice, čili kvarky, mají odpovídající antikvarky, leptony, mají odpovídající antileptony, jo, který mají prostě opačný náboje. Pak máme ještě ty základní bozony, jo, který zase záleží prostě, pokud jsou nabitý, jako třeba V bozony, dvojité V, tak jsou vzájemně si antičásticemi tam, jako jo. Některý ty neutrální vlastně jsou sami sobě antičástici, čili nemají odpovídající antičástici, jako třeba foton, jo, nemá žádnou antičástici. Tak teďka já jsem jako ukazoval, jak ten antineutron tam zanihiluje. Co to je ta anihilace? Anihilace je taková, že ten proces bájnej, že prostě když se setká hmota s antihmotou, tak anihilujou a vznikne úžasný ohňostroj, tak jak to jako je, proč jako to musí nutně zanihilovat, nebo je to nějak normální, nějaký částicový proces, jak prostě běžně se částice přeměňují mezi sebou, tak v podstatě ano, je to běžný proces, akorát, že ta anihilace je možná i při těch nejmenších energiích. Přitom, když ty částice nemají vůbec žádný kinetický energie a vlastně jenom jsou v klidu a stojí. To je daný proto, že vlastně při těch reakcích podle současného modelu se musí zachovávat baryonový a leptonový číslo. Jo? Baryonový číslo je zhruba řečeno počet kvarků minus počet antikvarků. Jo? Ono je to teda z historických důvodů jako 1/3
protože baryony se skládají ze třech kvarků, takže to je vlastně počet baryonů minus počet antibaryonů. Ale důležitý je, že kvark má tohle baryonové číslo plus 1/3 a antikvark ho má minus 1/3. Stejně tak u leptonů. Lepton má baryonové číslo plus 1, antilepton minus 1, čili baryonové číslo se počítá jako rozdíl prostě počtu, je to vlastně součet těch baryonových čísel těch částic, ale je to tedy rozdíl počtu leptonů a antileptonů. A ono vlastně to znamená, že když se setkají ty dvě částice s antičásticí, tak oni mají vždycky to baryonové i leptonové číslo rovno nule. Jo, a může z toho vzniknout prakticky cokoliv, jako třeba prostě jenom fotony. Jo? Nemusí se zachovávat žádný počet kvarků nebo něco takového, protože prostě už automaticky prostě ten celkový počet kvarků je vlastně nula, nebo celkový počet leptonů. Jo? Takže tady máte například, co všechno se může stát, a to není samozřejmě kompletní výčet. Když se setká elektron s pozitronem, tak to, co se obvykle říká, je, že vzniknou gamma, tak může vzniknout, samozřejmě můžou vzniknout dvě gamma, ale můžou taky vzniknout myony, tau částice, že jo, tau leptony, jo, to jsou vždycky částice, antičástice. Může vzniknout neutrino, antineutrino, může vzniknout taky kvark, antikvark, můžou vzniknout dva W bozony, nebo dokonce může vzniknout Z a Higgsův bozon, jo, musí se zachovávat náboj, jo, všechny tyhle ty reakce my pozorujeme v urychlovačích, jo? To jsou jako, my jsme tady některý z nich viděli, například tohle jsme viděli v té první přednášce, jo? Ale na to potřebujeme prostě už dodat tomu elektronu a pozitronu velkou energii, aby se to vygenerovalo částice s nějakýma hmotama, jo? Ale tohle, ty dvě gamma, to může vzniknout prostě z elektronu a pozitronu v klidu. Na to nepotřebujete dodat žádnou energii. To má nulový práh prostě, protože se jenom ta klidová energie těch částic přemění prostě na energii těch fotonů. Jo? A proto právě je tak snadný zanihilovat jako částici s antičásticí. Jo? Takže ten nízkoenergetický proces jsou ty dvě gamma kvanta, který vždycky prostě probíhá teda takhle, že prostě ten elektron s pozitronem se jako srazí a v té těžišťové soustavě přesně na opačné strany vyletějí foton, dva fotony, že jo, ono to nejde, samozřejmě, aby vyletěl jeden foton, to nejde, že jo, udělat, to by se nezachovávala hybnost, dá se to udělat jenom s dvěma fotonama nebo s vícero fotonama, samozřejmě tady může být i to, že jich je víc, jo, a prostě ty dva fotony pak můžete někde detekovat a podle nich poznáte prostě, že tady došlo k té anihilaci například, jo, právě v té pozitronové emisní tomografii. No, další právě ovšem mýtus jako je to, že ta anihilace proběhne automaticky a vždycky, když se nějak setká ta částice s antičásticí, protože existují částice, ve kterých částice s antičásticema celkem po relativně dlouhé době mírově koexistují. Například mezony se vždycky skládají z kvarku antikvarku, takže například tyhle nabitý mezony UD, P plus P minus se skládají z U kvarku a D antikvarku. A vidíte, že třeba ty P plus P minus mají poměrně dlouhou dobu života, jo? V řádu desítek nanosekund. Jo? A nedojde i hned k té anihilaci, protože ta přeměna prostě je teda slabá interakce. Když máte neutrální pí mezon, tak to je lineární kombinace U anti U a D anti D, jo, zase takováhle kvantová superpozice, tak tady to může prostě se jako rozpadnout emisí dvou fotonů, vlastně stejně jako tady, protože tohle má jako nulový náboj, jo, takže můžou vzniknout dva fotony a to už je teda rychlejší. Jo. Ale i to E plus E minus se málo ví, že existuje poměrně dlouhožijící forma elektronu s pozitronem, pozitronium, to je jakýsi takovej analog atomu vodíku, protože ono to má vlastně úplně stejný interakce, že jo, mám pozitron, tak to je jakoby ten proton a elektron, oni kolem sebe jakoby lítají a vlastně proto platí přesně zase Bohrův model, akorát všecko je tam krát dvě nebo děleno dvěma, jo, kvůli těm jaksi změně těch hmotností těch částic. A tedleto pozitronium podle toho, v jakém je spinovém stavu, tak existuje v řádu prostě desetin nanosekundy nebo dokonce desetin mikrosekundy. Jo? Takže to je prostě velmi dlouhá doba. Čili není jako pravda, že okamžitě částice s antičásticí se musí přeměnit. Jako berte to jako, že to je normální
proces přeměny elementárních částic jako v kvantovém světě, jo? Akorát, že vlastně ten práh té přeměny je vlastně jako nízký, takže to může probíhat jako při každé energii. Dobrá, už tady jdeme do posledních minut, tak proč neexistuje antihmota? Jo? To je prostě, my jsme říkali, existují antičástice, vyrábíme je v urychlovačích, nebo vytvářejí se v kosmickém záření, nebo čas, možná i přicházejí v kosmickém záření, ale proč někde ve vesmíru není antihmota? Skutečně my to teda nevíme úplně jistě, ale zdá se, že opravdu ne, že jako, je jako vysoce pravděpodobný, že nikde prostě nepozorujeme žádný procesy, kdyby jako docházelo právě k anihilacím, když se prostě sebou procházejí nějaký prostě oblaky hmoty, takže by tam jako byla vidět někde anihilace. Jo? Čili prostě zřejmě ve vesmíru v podstatě antihmota neexistuje. Proč to tak je? Jo? Tak ta odpověď je, protože brzy po velkém třesku, někdy v časech prostě od 10^-5 sekundy do 1 sekundy, tady v tom schématu toho vývoje vesmíru, že logaritmickým je to zhruba tady někde v této části, kde se jako sformovaly ty částice, že jo, je to vlastně takový už ten začátek takový té normálnější éry po té inflaci, tady prostě inflační rozpínání, tak tam prostě došlo k anihilaci. Že jo. A teďka ovšem teda otázka je, tak proč to nesanihilovalo všecko, jo? Tak protože bylo hmoty asi víc. A proč bylo? Proč bylo hmoty víc? Jako ono jí bylo jako strašně nepatrně víc. Jakože já teď nevím, na miliardu antičástic připadala miliarda plus jedna částice nebo něco zhruba v tomhle tom řádu. Jo? A proč tato asymetrie byla? No tak jaksi rodičovská odpověď je prostě, protože jinak by se tomu neměl kdo divit, že to je samozřejmě jasný, že bychom tady jako nebyli a nemohla by vzniknout takováhle otázka, to je taková odpověď antropickým principem, ale popravdě prostě ten přesný mechanismus vzniku té asymetrie neznáme, že jo? A mluví se tady o těch takzvaných Sacharovových podmínkách, jo, ale jako prostě nevíme o tom, jak to přesně k tomu došlo. Že jo? Ten Sacharov, že jo? To je ten zase legendární sovětský fyzik, nejprve tvůrce sovětské jaderné bomby a později teda disident a prostě odpůrce toho režimu, tak, nebo tvůrce se nedá říct, ale prostě člověk, který jako v tom hodně udělal, tak v roce 67 sformuloval nějaký 3 podmínky, který by byly nutný k tomu, aby se takováhle asymetrie mohla vytvořit. Jedna podmínka byla prostě narušení C a CP paritní symetrie. Jo? To je vlastně, to jsou transformace, takové jako paritní transformace, kdy změníte prostor tak, že, nebo prostorové souřadnice, že je všechny zinvertujete. To je ta P symetrie, to je parita, že vlastně zinvertujete jako prostorové osy, na všechno se díváte v soustavě se zinvertovanýma prostorovýma osama a ještě změníte všechny částice na antičástice. Jo? A teď otázka je, jestli v takovémhle světě, když tuhle tu transformaci uděláte, jestli všechno probíhá stejně, jako by to probíhalo v našem světě. A zjistilo se, že ne, že tahle symetrie prostě neplatí. Jo? Čili ta CP symetrie se narušuje, a to už ten Sacharov dobře věděl. Jo? Ale to nestačí, to CP symetrie, aby se a C a CP symetrie, aby se narušovala, to samo o sobě nestačí, ještě je potřeba, aby se narušovala, aby se nezachovávalo baryonové číslo, což zatím prostě nevíme, to jako, že v rámci standardního modelu se zachovává a právě třeba ten rozpad protonu, o kterém jsem tady mluvil v té první přednášce, tak vlastně to by byl proces, který by narušoval to baryonové číslo. Jo? Čili to by bylo něco za nebo zachování, narušovalo by to zachování baryonového čísla, jo? Protože není nic lehčího než proton, co by mělo v sobě 3 kvarky. Takže prostě nezachování baryonového čísla je taky potřeba a pak je ještě potřeba stav mimo termodynamickou rovnováhu. Takže někde se to klade zřejmě tady do té oblasti hned po té inflační fázi rozpínání vesmíru, že někde k tomu muselo dojít, někde fakt v těchto velmi počátečních stádiích. Jo? Takže OK, a to je zatím vlastně neznámá. Jo? Nicméně
My si teda tady na Zemi vytváříme antihmotu zase, že v urychlovačích tady jsou nějaký data. Ona někdy občas nějaký antiatomy vzniknou víceméně jako úplně náhodou v nějakých experimentech s kolizema těžkých jontů, který se provádějí jednak v CERNu a jednak v Brookhavenu v Americe. Tady je obrázek jako z kolizí dvou ultrarelativistických kolizí dvou jader zlata, že jo, a teďka tady prostě dojde k tomu, že ty dvě jádra zlata to prostě si to do sebe našinou a teďka tam vznikne super hustá hmota. V téhle hmotě se právě hledá třeba příznaky kvark gluonového plazmatu a dalších věcí. No ale prostě náhodou tam třeba vznikají občas prostě skutečně jako antijádra a tak, jo. Takže jako už složitější prostě objekty prostě skládající se z antičástic. Jo. V CERNu vyrobili 309 atomů antivodíku v roce 2011 a dokázali je několik minut uschovat. Proč se tohleto všecko dělá? No samozřejmě je to příprava na experimenty, ve kterých se chce testovat, jestli antihmota má skutečně třeba stejný gravitační působení jako hmota. Jo? Protože je to něco, co předpokládáme, že tak je, ale nevíme to jistě. Čili musíme to experimentálně otestovat. A to už je úplně prostě poslední věta téhle přednášky. Děkuji vám zase za nezměrnou pozornost a děkuji. Určitě ještě čas na dotazy a kdo chce, už může jít domů a kdo chce položit dotaz, může ho položit nebo počkat potom na kuloární debatu, jak chcete. Jsou dotazy? Ano. Vy jste tady někdo si zmínil, že my vlastně, nebo víme, že tý hmoty bylo jenom nepotrvně víc než té antihmoty. Z čeho tohle usuzujeme? Protože víme, že nebylo třeba dvojnásobek. No, to je jako z nějakých, já se tady to možná by tady někteří kolegové lépe zodpověděli. Ono to je z nějakých poměrů, které jsou daný jako poměr jako těchto částic ku fotonům. Jako tenhle ten poměr je docela nějak dobře změřený. Reliktních fotonů. Ano, fotonů reliktního záření. Ano. Jo? Tenhle ten poměr je dobře známý a z toho se pak dá stanovit tenhle ten poměr těch částic počáteční poměr částic antičástic. Ano. Jaký způsob je realizovaný časový vývoj těch polí? Je to takto nějakou formou té unitární transformace? Ano, je to formou unitární transformace a my se k tomuhle právě trochu dostaneme v příští přednášce, kde to jako rozhýbeme tu hmotu. Jako jo. Budeme mluvit prostě o dynamických rovnicích a vlastně o interakcích, jako jo, že to s tím nějak esenciálně souvisí, protože interakce jsou to, co činí tu evoluci jako netriviální. Jinak by se všechno pohybovalo jako triviálně a v zásadě ten pohyb by ani nemusel být nějak, kdo ví, jak zkoumán, jako že by byl jako jednoduchý. Ale právě interakce jsou ta jako netriviální část té evoluce a tímhle se fakt budeme zabývat příště teda. Ano. Já bych se chtěl ještě zeptat na to, jak jste mluvil o tom, že i v rámci kvantové teorie nazýváme na prostor jako na spojité kontinuum. Tak několikrát jsem už slyšel o tom, že existuje něco jako takzvaná Planckova délka. Že by na těch malých rozměrech mohl právě prostor čas být věnivý. To asi jo, že jo, tak to je jako to jsou pokusy o spojení teorie jako gravitační, jako teorie gravitační interakce vlastně s kvantovou teorií, čili je to jako že jo, se říká se tomu kvantová gravitace, kterou ještě jakoby neumíme udělat, takže ano, ale je tam takový tušení, že na tý nebo jako poměrně jaksi zdůvodněný tušení, že na těchto velmi malých škálách, že jo, 10 na -35 metrů, což je prostě daleko, daleko, daleko od všeho, co pravděpodobně kdy budeme schopni jako reálně měřit, jo? Protože energie, které bychom potřebovali, abychom měli tu rozlišovací schopnost téhle škály, by byly prostě
nezměrný, jako jo, nevyčíslitelný, natož pak dosažitelný. No tak dobře, tak jako zdá se, že na téhle úrovni prostě ten časoprostor pak už má nějakou jaksi formu jakýchsi vlastně kvantových fluktuací a ztrácí jako tam smysl. Jo? Ale ani tam bych řekl, že by to nebylo tak triviální, i když jsem viděl i takový jako triviální teorie, které se snažily o kvantování prostě souřadnice v nějakým jako tom obvyklým smyslu, jakože to je opravdu veličina, která nabývá jenom nějakých diskrétních hodnot, tak prostě ta kvantová gravitace by určitě, jak si to v uvozovkách kvantování časoprostoru dělala nějakým jako sofistikovanějším způsobem. Jo? Nebylo by to na té jednoduché úrovni toho, těch diskrétních vlastních čísel nějakého operátoru. Čeho zkoumání malých délek energeticky náročné? No protože vy, když se chcete dostat, jakoby, to jsme tady ukazovali nějak úplně jako už v té první přednášce, když máte třeba elektrony, kterýma ozařujete látku jako používáte je třeba v elektronovém mikroskopu. Že? Tak ty v elektronovém mikroskopu, abyste se dostal na úroveň, ta vlnová dílka těch elektronů, že? Kvantová vlnová dílka musí být dostatečně malá, abyste viděl, aby dokázala rozlišit ta vlnová dílka ty malý objekty. Takže prostě, když chcete vidět atomy, tak potřebujete řádově kiloelektron volty. Jo? To znamená, jako potřebujete urychlit prostě ten elektron v nějakých tisících voltů, jako, tak to jde, to se dá udělat, to je poměrně malý zařízení. Když chcete vidět jádra a dokonce strukturu jader a dokonce strukturu nukleonů, tak potřebujete gigaelektronvolty nebo desítky gigaelektronvoltů, jo, což už jsou velký urychlovače, který někde jako jsou jako a umějí to, ale prostě pokud se chcete podívat, ale jádra to je 10^-15 metrů, jako jo. Když se chcete podívat na 10^-35, tak už se ta energie zase poněkud zvedá, no. Tak to už je prostě energie, o který nemáme zdání, jak bychom ji vůbec mohli jako dosáhnout, jo, jako nějakým standardním urychlovacím způsobem, jo. Takže nevím. Tak uděláme urychlovač okolo celé galaxie. No to by bylo hezký, no. To jo, a kdo to tam poletí montovat? A ty shifty, představte si, jak tam ty směny prostě letějí. No tak bychom si to navarpovali napřed, ale to bude nějakou dobu teda trvat asi. Ano. Znamenalo se to součtu těch jednotlivých stavů, které se převádí na ten integrál, ta třetí derivace, která tam je? Ne, to není třetí derivace, to je jako, tam má být jako DK, jo, DK a jako to 3 tam je jako, že integruju přes, u toho pole prostě přes třídimenzionální, nebo ono by to vlastně mělo být čtyřdimenzionální časoprostor, jo, ale tady to mám jako přes 3D, normálně náš reálný prostor, jo, takže to je jako trojnásobný diferenciál, jo, jako nebo je to DK vektor, nebo jo, já jsem to tam ani neměl psát, protože to ten vzoreček prodloužilo, měl jsem s tím problémy, lezlo to vpravo přesto, stejně tam jinde ty vektory nemám, no ale, no dobře, pardon. Chci se ještě zeptat tý anihilace, že ten rozpad na fotony je nejčastější, je zapejdaný tím, že prostě nemají tu nemikrovou hmotu žádnou, že prostě je to, nemá žádný krach. Je ještě nějaký jiný kanál, který za to nemá krach? No to nevím, no. Myslím si, že spíš ne, že jo, tam všude jako to, co jsem psal, že jo, tak tam vždycky ty částice mají hmotnost, no dobře, tak záleží, no možná, že to je dobrá otázka, jako záleží vlastně na těch částicích, které se rozpadají, jako těch dvou antičásticích, jaký mají hmotnosti. Tak jako, ale pak ještě zase existují nějaký, že jo, další možná kvantový čísla, které zamezují takovýhlemu procesu, jako nevím, opravdu je fakt, jako že nejčastější jsou ty fotony, ale nejsem si vědom, že by existoval ještě nějaký jiný podobný kanál, jako jo, který by byl univerzální, že by mohl prostě pro další částice, pro všechny částice, jako by existoval. Třeba neutrino, antineutrino. A jo, tak samozřejmě, neutrino, antineutrino,
je možný, že jo, ale tak pak teda tato anihilace pak jako je jaksi slabé, to je jako slabá interakce, co to způsobuje, jo. A to je hrozně, to je fakt vlastně. Neutrína to je velmi podobný, ale to je pak hrozně nepravděpodobný proces, jo. Čili jako nemusíme se s ním zabývat. Jako to gamma je jako dramaticky převažující potom, no. Ano. Věříte v existenci gravitonu? Tak já nevím, no tak asi já myslím, že jo, tak nějak. Ať už je to cokoliv. Jako ono to bude něco... No, ale pěkný vzorečky. Prostě ukáže se, co to je, ale tak nějak to nakvantovat bude muset jít, to gravitační pole. Já teda věřím té kvantovce prostě. Ono o ní moc nevíme, o té kvantové gravitace, ale co tam víme, je, že prostě ten graviton s tím zajímavým způsobem tam zamísnený. Takže prostě tak, jako je tou foton, tak jednoduchý to nebude. Jistě bude nějaký kvantová gravitace, No to je prostě jasný z toho, že to, co já jsem tady dělal, bylo v nějakým jako prostoru daným. A teďka ten graviton je něco, co vlastně má právě kvantovat ten sám prostor, to zakřivení toho prostoru, což jako je nějak technicky prostě tohle udělat je poněkud úloha jiné povahy, jako než to, co jsme dělali zde. Jo? Ale tak zase... To, že teda to bylo natolik úspěšný tenhle postup prostě u těch ostatních polí, jako, jo, tak mě vede k víře, že v nějaký komplexnější formě to bude prostě nakonec možný i u té gravitace, ale nevím, jako vůbec na to nejsem expert ani trochu. Jo, tak to tady jenom ten problém, že se dá nakvantovat pole metriky, ale fakt to dává samozřejmě nekonečna, že tam je problém s tím, že to není renormalizovatelný, standardními postupy, takže to dává jako libovolné výsledky vlastně. Kvantovat se to dá, ale není to konečná teorie. Problém je se renormalizovat a konečnosti těch výsledků. Takže poskrt na děbat ty člany, které... Pokud vám takovou přízemní otázku. Jak vysvětlit lidem, kteří nejsou tough guys, nějakým rozhodnutelným způsobem důvod polného odločovacího principu, skrze jsme se toho dotkli lehce. No. I Feynman sám někde, nepamatuji si, kde píše, že tohle je pohořečím pro to vysvětlit, najít způsob toho vysvětlení bez té technické argumentace. Na druhou stranu polného odločovací princip je jedna, jestli to není vůbec první věc, se kterou si člověk potká na střední škole, když píše ty obsazovací pravidla pro orbitály, že fantomy, které je v podstatě vysvětšená věce. A když se mě lidi ptají na to, jak jim způsobat to vaňká, já vlastně nevím, jak to odpovědět na to odpovědět bez toho jako technického argumentu. No tak jako jasně, to je dost často, jestli je to právě takhle, jo, a musím jako říct, že obecně v té kvantovce často máme ty věci, prostě to, jak jsem to tady maloval, že ono to jako vypadne až z nějaký jako teorie, až jako vlastně z technického používání té teorie nakonec jako vyleze, že to musí být takhle a je pak těžký najít jako jednodušší fyzikální argument. Tak u těch bozonů, fermionů se to dá trošku možná jako ukázat, když máte jako dvě částice jenom, jo, tak když si prostě řeknete, jako že chcete zavíst jako nerozlišitelnost částic do kvantovky jako princip, tak se to vlastně standardně dělá. Jo? Tak v zásadě jsou dvě možnosti, jak uděláte tu pro dvě částice jakoby kvantový stav, ve kterým jako ty částice jsou nerozlišitelné. Buď to symetrizujete, anebo to antisymetrizujete. To jsou jako dvě matematické možnosti. Symetrizace to jsou bozony, antisymetrizace jsou fermiony. Tak já jako vlastně říkám, obě existují dvě možnosti a příroda prostě nám je obě využila. Jako ne, žádnou z nich, protože ona si tušila, že bychom se pak ptali, a proč jako zrovna teda se symetrizuje, a proč jako se neantisymetrizuje. Tak to jako udělala oboje, prostě to použila na různých typech částic. A prostě z té antisymetrizace už přímo okamžitě vyplývá Pauliho princip, to je to samé jako v poněkud méně pokročilém jazyce, co ty moje antikomutace těch operátorů. Jo. Na trošku třeba už potom vyšší technický úrovni se to pak jako taky ukazuje, že prostě pro některé ty pole, když
třeba tvoříte ty výrazy pro třeba pro celkovou energii, jo, tak aby to bylo vlastně fyzikálně konzistentní, aby ta energie byla zdola omezená, že to je vždycky základní požadavek, jo, a že nemůžeme prostě, když bude energie zdola neomezená, tak všecko poletí prostě dolů, jako do té mínus nekonečná energie, že jo, a jo, tak to bude taková ekpyróza prostě. No tak, aby byla energie třeba zdola omezená, tak vlastně je technicky nutný, aby některý aby ty operátory antikomutovaly pro některá pole, jo, pro některá pole. Tam se vlastně ukazuje ten vztah mezi spinem a statistikou, že ty bozony jsou částice s nulovým nebo celočíselným spinem a fermiony, že jsou částice s poločíselným spinem. To se právě většinou jako ukazuje tady tímhle postupem, jakože, ale to je technický, jo. Ale já bych jako řekl, že ta symetrizace, to se jako dá nějak jako algebraicky tak nějak jako možná přiblížit jednoduše, že jo, AB plus BA nebo AB minus BA nebo tak nějak. Jo, takže vlastně jsou využity obě ty možnosti. No. A když je tam ten mínus, tak neexistuje stav AA, protože se ty dvě alternativy zrušejí. Prostě. Jo? Nějak takhle. Tak jestli už nevypadá to, že by byl ještě dotaz. Já bych ještě komentář tady k tomu. Možná ještě jeden takový, kde po mně vždycky připadl užitečný pohled, a to je to, že to souvisí se symetrií, že jedna věc už tady asi posledně padlo, že globální fáze, když má tudy stavu, je něco, co není pozorovatelné. No a teďka, když mám nějakou symetrii, či když vím, že můžu zmodifikovat systém a on by měl vypadat potom stejně po té symetrii, tak jako člověk řekl, matematicky by to mělo popsané úplně tím samým, ale v té kvantovce to může být popsané až na tu fázi. Takže když já tu symetrickou transformaci, jak se může zvědět po fázi. Když něco posunu všechno, tak se to ptá pro hodnostní stav, který vypadá jako stejně z jiných fází. Tady to je přesně, co tady by vypadalo říkal, je ta diskrétní transformace, když bylo hodně dvě částice, on by to mělo vypadat pro nerozlišitelné částice úplně stejně. Ale jsou tady ty možnosti, že tam může nastat nějaká fáze. No a jako to prohození je diskrétní, tak v podstatě jsou jenom možnosti plus a minus jedna. A to jsou ty dvě možnosti, co nastává. Jo, to vyplývá z toho, že když to udělám dvakrát za sebou, že jo, tak musím dojít k tomu samému. Takže buď je tam plus nebo minus prostě, jo. A to minus pak vede teda k tomu, že neexistuje stav, kdy ty částice jsou ve stejným jako stavu, no. A ono se potom na ten antikomutaci dá taky koukat tak, že je to ve skutečnosti normální komutátor, který je kombinovaný s takovýmhle prohazováním. Takže prostě, jako tam je vlastně antikomutační relace, jak má být z běžného faktování, ale přitom jsou to takový podivné částice, které jim třeba klasický úrovni, když prohodí, tak jim tam vypadne to mínus. Čili že to vlastně takový komutátor ještě s dodatečným mínusem na to. Dobrá, jestli teda už ještě poslední možnost dotazu, tak pokud už není dotaz, tak vám opět děkuji za úžasnou trpělivost a těším se teda na vás příště za týden. Děkuju, nashledanou.